Já vás tady vítám dneska na čtvrtém zasedání zastupitelstva města, když jsme dorazili v plném počtu. A můžeme začít. Tak, konstatuji, že zastupitelstvo bylo řádně svoláno, takže to bude stanovený zákonem. Přítomno je všech 15 zastupitelů. Zapisovatelkou dnešního jednání bude paní Bencová. Děkuji za to. A přistoupíme teda k dalším náležitostem dnešního jednání. Chceme zvolit pracovní orgány, tak prosím, koho navrhnete do návrhové komise? Za nás do návrhové komise navrhujeme pana Vítka Peníčka a pana Josefa Rouse. Děkuji. Za nás navrhnu Jirku Sochora. Takže budeme hlasovat o návrhové komisi ve složení Peníček, Jiří Sochor a Pepa Ros. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se? Potřebujeme stanovit, kdo budou ověřovat tady zápisu. Prosím, vaše návrhy. Za nás navrhujeme pana Kyselicu. Pana Kyselicu. Za nás navrhuji paní Macurovou a Lukáše Kučeru. Takže budeme hlasovat o složení ověřovatelích zápisu. Pan Kyselica, paní Macurová a pan Kučera. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se? Dobro. Takže pracovní orgány jsme si pro dnešek zvolili. Konstatuji dále, že v předchozímu zápisu ze třetího jednání zastupitelstva jsme neobdrželi ve stanovené lhůtě žádné připomínky. Považuji tedy zápis předchozího jednání zastupitelstva města za schválený. A přistoupíme k programu dnešního jednání. Návrh byl zaslán všem zastupitelům. Dovolím si ty tady přečíst a v případě, že nebudete mít další návrhy na doplnění, to přistoupili k hlasování o programu dnešního jednání. Prvním bodem bude čerpání rozpočtu k 31.12.2022, druhý bod je přijetí dotací, třetí bod přijetí daru, čtvrtý bod příspěvek města na participaci na dopravě Středočeského kraje, pátý bod zpráva finančního výboru, šestý bod rozpočtové opatření číslo 1/2023, sedmý bod zpráva o dotacích, osmý bod jednací řád zastupitelstva, devátý bod nakládání s finančními prostředky města, desátý bod pojmenování nové ulice, jedenáctý bod předkupní právo na odkup chaty v zahrádkářské osadě, dvanáctý bod zpráva kontrolního výboru, třináctý bod zpráva výboru rozvoje města, čtrnáctý bod různé. Máte nějaké návrhy na doplnění programu? Tak přistoupíme k hlasování, kdo je pro program v navrženém složení. 15. Proti. Držel se. Nikdo. Takže program jednání jsme schválili v navrženém znění. A můžeme přistoupit teda k prvnímu bodu dnešního jednání, kterým je čerpání rozpočtu k 31.12.2022. Obdrželi jste všichni ve svých podkladech tabulku s jednotlivým rozpisem rozpočtu, tak jak bylo čerpáno. Asi není potřeba nějaké složité komentáře, tak vás spíš požádám, jestli se chcete na něco doptat. Přečtu návrh usnesení, tak jak jste ho obdrželi v materiálech. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 31.12.2022 s celkovými výdaji ve výši 57 milionů 800
108 153,16 haléřů a celkovými příjmy ve výši 158 564 179,17 haléřů, včetně zapojení z zůstatku roku 2021. Kdo je pro? 15. Proti? Zdrželi se. To usnesení bylo přijato. Další bod, přijatí dotací. Jedná se o dotaci na konání prezidentských voleb v letošním roce ve výši 115 800 korun. Rada města navrhuje schválit tuto dotaci přijetí. Mám k tomu něco? Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím neinvestiční účelové dotace na úhradu výdajů prezidentských voleb ve výši 115 800 korun. To je pro? 15. Proti? Zdržel se. Usnesení bylo přijato. Třetí bod, přijetí darů. Jak jste se dočetli v materiálech, obdrželi jsme finanční dar od společnosti Bramat pana Vratislava Matouška ve výši 35 380 korun 50 haléřů. Takže jenom, jestli souhlasíte s přijetím toho daru od majitele pískovny, či někoho, kde se máte nějaké depozity. Takže můžeme přistoupit k hlasování. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím daru od společnosti Bramat CZSEO ve výši 35 380 korun 50 haléřů. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se. Takže dar jsme přijali. Další bod je příspěvek města na participaci na dopravě Středočeského kraje. Tento bod je zařazen z důvodu toho, abychom si udělali jakýsi názorový soulad mezi námi, jak chceme přistoupit k tomu, že město doposud se nepodílalo na spoluúčasti na nákladech na dopravní obslužnosti našeho města v rámci Středočeského kraje. Asi jsme jedna z mála obcí, která doposud nepřispívala žádnými finančními prostředky na tom, že Středočeský kraj zajišťuje nějaké dopravní obsloužení, jak vlakové, tak autobusové. Z hlediska Středočeského kraje, jak jsem zjistila, je ta situace poměrně dost neudržitelná a pokud chceme zajistit dostatečně kvalitní obslužnost, tak je po nás žádáno, abychom se na to nějakým způsobem podíleli. Jak jsem zjišťovala u sousedních obcí, jedno, jestli jsou to Kralupy, Rozkopy nebo Voličky, tak vlastně všichni přispívají. Snaží se samozřejmě jednat se zástupci IDSK, nicméně domnívám se, že asi úplně tomu neutečeme, ale je potřeba, abychom si vyjasnili, do jaké míry náklady, které jsou stanovené na autobus nebo na vlak, jsou adekvátní tomu, co skutečně vlastně čerpáme. Takže bych ráda znala váš názor na základě těch materiálů, které jste dostali, jak byste chtěli k této situaci přistoupit. Co jsem zjišťovala, tak v podstatě na základě té smlouvy je máte tam přeloženo, je vyčíslena nějaká spoluúčast. Na základě smlouvy se platí čtvrtletně zálohy a na konci roku by mělo být vyúčtováno. Zkušenost minulých let je taková, že na základě toho vyúčtování nedochází k výraznému jako navýšení nebo výrazné změně toho původně předpokládaného příspěvku. Jsme potvrdili jak v Roztokách, tak v Uholičkách. Nicméně samozřejmě je na nás, do jaké míry chceme být solidární se systémem, či nikoliv. Takže čekám vaše názory. Já bych se chtěl zeptat, jak dlouho už teda ty obce platí na vlakové spojení? Vlakové spojení je teďka nově, platila se za autobusy, vlaku je teďka nově, od letošního roku. Takže to bylo? No.
Nicméně v Roztokách i v Uličkách konstatovali, že v podstatě Roztoky dokonce jdou takovou cestou, že oni chtějí tu obslužnost co největší, takže vlastně oni jsou spíš iniciátorem toho, aby jim přidávali linky, takže nelicitují o ceně, ale chtějí zajistit obslužnost. Uličky taky ne, jako jednají spíš o tom, jak je ta částka stanovená, jo? Že diskutují s těmi zástupci IDSK, jak je spočítána ta částka. To je stejný, nebo je to poměrově vůči obyvatelů, nebo jako ten výpočet je asi dost složitý, že vlastně jsme to úplně nerozklíčovali, jak to je. Spíš si myslím, že je to tak, že některé ty obce dopláceli na to, že někdo to posud třeba nepřispíval, těch autobusů zejména to tak bylo. Můžu, jenom taková nejdřív jakoby vzpomínka, jak to vlastně vzniklo s autobusy, samozřejmě jsou tam i vlaky. A takže Středočeský kraj na základě požadavků okolních obcí, které byly přetíženy v mnoha směrech, a to třeba školní docházka, přílepy a podobné, Tursko, Holubice, trvali na tom, tlačili na naši obec, aby jsme jim umožnili využít kapacitu a hrozili tím, že když tak budeme se chovat tak jako normálně, nebo spíš rozumně, aby jsme měli naše děti přednost, což mají stále, tak tlačili, že si to stejně zákonně vydobinou. Že to prostě jim nemůžeme odmítnout to, aby si sem Tursko nebo kdokoliv dal nějaký dítě třeba z Prahy. A jako jeden z prostředků, jak by se sem dostali, vznikla vlastně otázka, že by tady mohla být zavedená nějaká linka. My jsme celkem neměli žádnou, až na jednotky občanů denně, kusy, 1, 2, 3, 5, do 10, ale ani tak to není v současné době, kteří by se rádi dostali na nějaká svá odloučená pracoviště na tuto stranu. Takže nás do toho natlačili pod vedením Věry Kovářové a tehdejšího šéfa odboru dopravy, no nevím, kdo tam všechno byl tenkrát, a my jsme teda s tím souhlasili. To ovšem jako vůbec neobhajují, že bychom neměli něco platit. Teď vznikla situace, že nějaké děti sem teda jezdí, oni převážně využívají okolní obce, nějaké naše děti skutečně teď jezdí do Zákolán, tam máme děti, a po této věci nebyla žádná jako diskuze, protože i ten standard, který mají ty okolní obce, je úplně jiný, než naše obec má. Že tady projede jedna 456, která se jako zdánlivě zdá, že jede do Slaného, ale nakonec stejně z 90% končí tadyhle, končí u zámku nebo jinde, tak to není to, co jsme tady určitě chtěli. Takže já neříkám, nebuďme nesolidární se systémem, ano, ale jestli by Středočeský kraj nebo ta příslušná organizace, jak byla zmíněna, nám nějakým způsobem dokladovala, rozklíčovala tu záležitost. Zkusme to. Jo. A ještě, aby jsme si sami v sobě, zastupitelé, řekli, jaký ten standard teda chceme, nebo auta, autobusu. Když se podíváte, jak jezdí vlaky třeba na Tursko, nebo na do Holubic, takhle, já vím, je tam sídliště, a tak dále, tak je to úplně jiný standard, než tady u nás v Lipčici. Tak to je všechno, co jsem tomu chtěl poznamenat. Já myslím, že v tomhle tom se shodneme, že vlastně v tomhle tom smyslu jsme s těmi zástupci IDSK i hovořili. Vysvětlovali jsme, že ta linka 456 vznikla způsobem, že nevznikla z požadavky potřeb lipčických, naopak, že byla snaha dovést lidi z obcí, kteří jsou na trase mezi Slaným a Lipčicemi na vlak. A že to, že v současné době je ta linka převážně využívána dětmi, kterých tady tempo je 110, jak jsme zjistili, mezi Lipčicema a Zákolanama jezdí tuším 40 nebo 50 dětí, 40 a 70 dětí jezdí z Turska a z Holubic a z těchto obcí k nám, tak jsme si na jednu stranu vědomi toho, že ten autobus pro tyhle ty děti znamená dopravu do školy, tam a zpátky. Těch dětí jezdí jako opravdu ten autobus je v tu danou dobu plný. Nicméně ty ostatní spoje jsou prázdné. Prostě pár seniorů nebo lidí, co využívá to jako MHDčko v Lipčicích, ale jsou to jako jednotky osob a ne desítky. Takže
jestli souhlasíte s tím, že bychom ta jednání autobusu vedli v tom smyslu, jestli se nedá snížit počet těch jimi nazývaných nadstandardních spojů, které vlastně jezdí prázdné z našeho pohledu, a snažit se zachovat ty linky, které opravdu jezdí a využívají ty děti. Samozřejmě ráno je ten autobus jako nadstandard, protože je to se všichni dopraví na tu 8 hodinu a odpoledne nebo od toho oběda je to rozvolněný. Ale dá se to jistě jako vypočít, které ty linky jsou pro děti potřební. Tudíž si myslím, že by to měly být ty spoje, které jsou považované jako standardní, nikoliv nadstandardní, a vést tu diskutaci se CDSK v tomto směru. A aby nám prostě rozklíčovali, jak ta kalkulace je nastavená. Takže jestli jako se shodneme na tomto postupu, my bychom rádi v tom jednání s nimi pokračovali. Zkusíme ještě možná do toho zapojit jako další obce, ale z toho, co jsem zjišťovala, tak jsme spíš jako ojedinělí v tom smyslu, že jsme doposud neplatili vůbec nic. Jenom ještě dvě poznámky. První je, co by měl být podle mýho názoru, co by měl být ten standard, jo. My jsme si určitě, a většina lidí by si počítá mohla přát, že kdyby měla nějaké spojení z Lučic na Bořislavku, jo, nějaké šikovné spojení, to by bylo fajn, ale jestliže nám někdo nabídne teda nejdřív tu Bořislavku, pak zjistíme, že jede do Slavíma teoreticky, tak a nakonec vlastně jede na Tursko, pro nás využitelně, tak říkám, mělo by to, oni to nám to nedá, jo, ale řeknou, můžete si přestoupit, takže to, co by to mělo být. A druhá, ještě jsem chtěl říct, jedna věc tam byla, teď mi to vypadlo z hlavy, jistě to byla vaše poslední věta, ale já jsem to teď zapomněl, no, to něco ještě tam bylo, to je jedno. Že budeme jednat, jsem říkala. Jasně. Já bych ještě navázal na pana Bartoše, že vlastně ta linka na Bořislavku, co končí v Tursku, jako to by možná byla opravdu zajímavá varianta pro nás a bylo by to zajímavé i pro rodičské děti, kteří jezdí do Zušky, který má pracoviště v velkých přílepech, kde se museli dvou kapacity přesunout už jakoby dost, no, tady jsou kroužky, to jsou jako třídy, jo, to Zuška, tak a tam spolu teďka není, ty se musí vozit nějak, takže možná tímhle směrem taky můžeme zkusit. Ještě, já jsem si teda vzpomněl s dovolením, už mi to tam naskočilo. To je jenom taková informace, nebo můj, ani ne dojem, ale realita, teda musím říct, že okolní obce již dlouhodobě, řadu let na nás útočily, proč my jako nic nepřispíváme, neočekáváme tedy přílišnou velkou podporu od okolních obcí, že nás nějak, protože oni platí, že jo, ale platí za trošku jiný standard. Takže my máme vlak, že jo? No, my máme jako, vlak. Se to těžko jako poměřuje, no. Takže já bych, jestli dovolíte, bychom tam nenavrhovali zatím do toho materiálu žádné usnesení, protože jsem chtěla, abychom se tady o tom pobavili a řekli si, jako, jestli to vidíte podobně jako my. Tak bych si dovolila navrhnout znění usnesení, pokud tomu cokoliv budete mít, tak pojďme to dotvořit. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o předloženém návrhu smlouvy na participaci na dopravě Středočeského kraje a požadovaném příspěvku a pověřuje starostku města dalším jednáním s IDSK. Si to ještě můžete jedno zopakovat. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o předloženém návrhu smlouvy na participaci dopravy ve Středočeském kraji. Asi na dopravě ve Středočeském kraji, že by to bylo čestinsky správně. To by na participaci na dopravě ve Středočeského kraje. A o požadované výši příspěvku. Požadované výši příspěvku. Pověřuje starostku města dalším jednáním s IDSK. Souhlasíte teda se zněním, takhle můžeme hlasovat o něm. Tak kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 15. Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji, usnesení bylo přijato a
My vás se pokusíme průběžně informovat o nějakých dalších, o dalším postupu. Jakmile budeme mít nějaký další materiály, tak se pokusíme včas přeposlat, abychom věděli, jestli se to někam posouvá nebo ne. Tak. Další bod je zpráva finančního výboru. Poprosím Lukáše. Jsme se sešli finanční výbor mělo v středu. Prakticky z těch pěti bodů, tak čtyři ještě budeme diskutovat, to znamená zhodnocení finančních prostředků města, smlouva a zajišťování služnosti, už jsme diskutovali, a rozpočtové opatření a čerpání rozpočtu vlastně už jsme taky přijeli. Takže vlastně jediným bodem, který jako diskutovat dnes nebudeme, byl návrh nového jednacího řádu, který jsem předložil, a do příštího jednání finančního výboru zapracuju připomínky kolegů a předložíme ho na dalším jednání zastupitelstva města. Otázky. Tak já bych se zeptal, jak mohl byste nějak zkusit jednoduše vysvětlit ten princip toho finančního zhodnocení prostředků města? Čili a to bude další bod. Bude další bod. Dobře. Pak se zeptám ještě, vím to, ale ptám se pro nás zastupitel, já to vím a ptám se, nevšiml jsem si, že by jsme tam měli nějaký balík týkající se investic. To se bude připravovat v dalším jednání. Tak to asi odpovím já. Už se na to ptal pan Peníšek na finančním výboru. Je to proto, že jednak část investic už je zařazená do toho provozního rozpočtu, protože jsou to věci, o kterých jsme věděli a rovnou jsme je zahrnuli do toho provozního v prosinci schvalovaném. Je to především ta probíhající rekonstrukce družiny na základní škole. Takže tato část už tam je, je to probíhající věc a věděli jsme, že budou přicházet nové faktury, které bude potřeba proplácet, takže je potřeba mít zařazenou rozpočtu příslušnou kapitolu. A zároveň probíhala revize projektů, které jsou připravené na správě majetku. A zjistili jsme, že vlastně k realizaci, tak aby bylo vydané stavební povolení, tam v tuto chvíli není žádný připravený projekt. A jsme toho názoru a snažili jsme se to prosazovat celé minulé funkční období, že chceme do rozpočtu zařazovat ty projekty až v okamžiku, kdy skutečně máme jistotu, že ta realizace proběhne. Abychom je nezařadili na začátku roku s tím, že se teprve bude vyřizovat stavební povolení, potom soutěží dodavatel a potom zjistíme, že se to vlastně nestihne a vlastně ta položka zůstane nečerpaná. Takže ta situace je taková, že na dubnovém zastupitelstvu ten seznam obdržíte, všeho, co bude v letošním roce v plánu. Pokud do té doby připravíme něco, co bude připraveno tak, že skutečně ta realizace bude moct nastat z těch větších věcí, tak se to do rozpočtu zařadí. To rozpočtové opatření, které budeme projednávat za chvíli, jsou zařazené také projekty, o kterých víme, že v letošním roce určitě proběhnout musí, protože jsou zařazené dotace a ta dotace z hlediska termínu je vázaná na letošní rok nebo částečně maximálně, pokud v rozhodnutí bude povoleno, bude moct se přehoupnout i do toho příštího roku, tak ty tam zařazené jsou v nějakém odhadu, ale protože ještě u nich nemáme rozhodnutí, tak nevíme přesnou částku, která na nás spadne a pak jsou tam nějaké drobnosti, které předpokládáme, že proběhnou. Ale plán investic nebyl ještě čas na toto pořádně zpracovat, protože musíme nad tím uvažovat. Jasně. A nezvěděli jsme ty projekty. Já si myslím to všechno jako skutečně pozitivně, nikoli útočně. Jo. Já jsem za to ráda. Protože nám všem tady na tom, aby to fungovalo a místo, aby dost to záleží, tak my si, a já osobně si uvědomuji, že je tady nové personální obsazení, že se musí zapracovat do toho, dostat se do toho. To všechno rozumím, ale chci říct, že čas běží. A jestli, a je to krutý, jestli vlastně nezačneme rychle něco dělat, tak máme, jednak máme vysokou míru inflace, čímž ty projekty, které byly nějak spočítány, budou vypadat a každý
měsíc vypadá jinak cenově. A chci říct, že uběhlo tedy, září nepočítám, říjen, listopad, prosinec, leden. A teďkon, my jsme teda byli možná zaběhnutí za ty léta, takže jsme věděli, že to, co nebudeme mít připravené do konce roku a schválíme v lednu, tak pak už těžko na to seženeme firmy. Takže tady se ovšem, když se podíváte zpátky do investic minulých let, tak se jednalo o poměrně značné prostředky, jak za období, tak jak za rok třeba, nebo tak i za čtyřleté období, poměrně značné částky. A i když někdo třeba z nějaké pozice se díval s despektem třeba na nějaké komunikace, chodníky, tak je to skutečně standard, který by měl být v pořádku. A já jsem teda požádal pana Čermáka, který tam pro nás zajišťoval tu investiční činnost, jako po stránce projednání teda, že jo? Ale poměrně úzce jsme na tom spolupracovali, tak jenom chci říct, že až se to prostě všechno zpamatuje, tak by bylo dobře. Jo? A já bych řekl, že bude úplně nejlepší, když to napíšu a zašlu na podatelnu, ale pro vaši informaci zařadit několik akcí, ale asi je nebudu číst, jejich celá řada, a byly rozpracovány, takže by šly realizovat. Jo. A požádal jsem kolegu Čermáka, dneska musel odjet někam z rodinných důvodů, ale určitě to sepíšu, podívejme se na to, protože bylo by škoda, aby se tyhle ty věci zastavily. Děkuji pěkně za tohle, já se na to určitě těším. Já se přiznám, že my jsme se snažili najít připravené projekty, o kterých hovoříte tady v archivech, žádné jsme neviděli, takže jestli si je pan kolega nebo vy máte někdy doma připravené a jste ochotní se o ně podělit, tak jak tady připravené člověk říkáte, aby se dovedali, co tu šlotos, tak to uvítáme. Já jsem schopen vtipkovat na to, jestli je mám doma, ale já už bych to nechtěl opakovat, to, co jsme tady měli 8 let jo, nebo 10 let, nemám je doma. Takže jsem se kolegy zeptal, kde jsou. Takže jsou na správě majetku, mají konkrétní čísla, některé mají určité náležitosti, u někdy se to budeme muset prodlužovat. A dokonce jsem se ho ptal, protože jsem někdy protivnej, tak jsem se ho ptal, jestli vám to předal. A on mi tady sdělil přesně všechny věci, kdy jednal, s kým a tak dále, o čem jednal. Takže možná, že bylo dobrý, mu poradíme kamarádovi Čermáku, aby se tady zase zastavil a ukázal tento, tento a tento šanon. Jo? A dokonce, já teď vůbec nevím, kdo pracuje teď na správném majetku, protože já jsem se nevyptával nějak. Paní Poušová a paní Votrubová. Paní Votrubová, čili jsou tam lidi dneska, tak je to dobrý. Čili já to zašlu. Jde o to, že projekty tam některé jsou, v některých jsou propadlo stavební povolení, takže to se budou muset obnovit. Některá než neprošla ani těm vyjadřovacím procesem k tomu stavebnímu povolení ani nebyly připraveny. Takže tohle to všechno víme, ale platí to, co jsem říkala, že v okamžiku, kdy ta akce bude připravená k realizaci, to znamená, bude mít pravomocné stavební povolení, pak ji teprve zařadíme do počtu. Jo, chceme jít prostě trošičku jinou cestou, než jakou jste šli vy, je to prostě naše rozhodnutí a myslím si, že to není nic proti ničemu, nicméně je jasné, že v tomto roce bude převažovat projektová příprava nad tím, abychom skutečně realizovali, nicméně myslím si, že adaptace družiny je akce poměrně rozsáhlá, která zabere nějaký čas. A příprava těch dalších dotačních projektů uvidíte sami, že prostě nějaká práce za náma v brzké době bude vidět. Zároveň, co určitě budeme řešit a budeme se tomu intenzivně věnovat, a už jsem to taky zmiňovala, je problematika koupaliště, která je jaksi na nějaké poloviční cestě k tomu, aby to fungovalo tak, jak by mělo. Takže shodou okolností zítra máme poměrně zajímavé jednání o tom, co by se tam dalo dělat a budeme se tomu opravdu intenzivně věnovat. Takže nějaká investice přibude v dubnu do investičního rozpočtu právě i na koupaliště. Zatím tam je částka na nějakou projektovou přípravu, ale tady určitě ta investice bude další. Jenom vyjádřím jako naději, že ty věci, o kterých jsme teď mluvili, budou před schválení doporučení dané ty komisi, protože zatím jsme měli seznamovací jenom schůzku, to je v pořádku, ale už to, co byste říkala teď, že jste už jako zařadili, takže bychom to nechali
aby jsme si to tam ukázali v té komisi, jak to je, co už je teda zařazený a co se eventuálně dál, až se připraví program, co se bude dělat. Jo. Možná to můžeme projít potom jednotlivě, až dojdeme k bodu rozpočtové opatření, tam budete mít ty jednotlivé akce, které jsou právě připraveny k realizaci během letošního roku. Děkuju. Ještě něco máte? Jestli můžu teda říct, takže tohle to, co tady zaznělo, já osobně jsem si představoval, že to mělo být součástí předávací dokumentace. Ty akce, které jsou jako mezi těma stávající novými lidmi, ty akce, které jsou rozpracované, v jakým jsou stádiu, aby o tom bylo vedeno informální vedení, tohle to mělo být součástí předávací. Já teda, aby jako zase jsem to nevyznělo špatně, že panu Čermákovi upírám to, že s námi jako nemluvil. My jsme se bohužel jako nepotkali pracovně, protože po celou dobu, co my jsme byli nově na úřadě, tak pan Čermák už dočerpával dovolenou. Nicméně musím konstatovat, že byl ochoten se s námi sejít, sice to byla poměrně krátká schůzka, ale tu jeho skříň s těmi připravenými nebo rozpracovanými projekty jsme prošli a nějaké poznámky jsem si z toho udělala. To skutečně ta kooperace z jeho strany byla a byl vstřícný, stejně tak jako teď, když byla havarijní situace v základní škole s odspadnými kyslovary na chlapeckých záchodech, byl ochoten tam s námi jít a vzhledem tomu, že tam tenkrát to dozoroval, tak pomáhal s jednáním s tou stavební firmou. Takže to bych ráda, aby tady zaznělo, že pan Čermák jako se k té situaci staví jako vstřícně. Jo, je to jasný, že to není tak, jak říká Jojica. Tady máme průměrný, tady vidím, že to je úplně jinak, jo? Jenom aby jsme to nevyznělo, že se nic nepředalo. Nemáme jako protokolárně to předáno, prostě už to bylo mimo tu dobu, kdy pan Čermák tady byl zaměstnán, nicméně aspoň ústně jsme si to ukázali, kde to je. Já jste byla. To je druhá část, že ty předané projekty, které tam máme, nejsou zatím dotažený do té fáze, že bychom je mohli teď začít okamžitě realizovat. Ještě nějaké dotazy máte? Tak můžeme přistoupit k hlasování. Já přečtu usnesení. Dovolila bych si jenom drobnou úpravu v tom návrhu usnesení, že nebudeme brát na vědomí zprávu, ale zápis finančního výboru, jestli vám to nebude vadit. Je tam, myslím, že v tom návrhu bereme na vědomí zprávu finančního výboru. Tak, zastupitelstvo města bere na vědomí zápis finančního výboru ze dne 8.2.2023. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se. Děkuji. Vstoupíme k šestému bodu, kterým je rozpočtové opatření číslo 1 2023. Ukážu. Nebo já to taky nevím, já to teda uvedu. Takže to na straně příjmu, to není asi tak zajímavé, ale je to přijetí daru, o kterém jsme mluvili, teda je to výzkumný brama 35 000 a další dotace byla na volbu prezidenta a další zvýšení příjmů urovnání přiznaného příspěvku, tam asi detail byste chtěli vidět Miriam. A jo, ale tam ono se nám přesedla. Já mám promiňte, že říkáme takhle miliardně. A na straně příjmu, a to bude na straně výdajů, už ta diskutovaná dotace objektu, že škola, školní družina, výši 17,5 milionů. A jestli to pravda, ještě ty výdaje. Já jenom vysvětlím, že teď se tam objevuje ta částka, která je vlastně pokrytá rozhodnutím o dotaci, která se projevuje jak na straně výdajů, tak na straně příjmů. Zároveň ta částka 17,6 milionů pokrývá předpokládané
náklady na požadavek ze strany školy na adaptaci dalších dvou tříd a dvou kabinetů pro učitele, protože takhle zdánlivě to vypadá, že tam přibývá 100 000 oproti dotaci, ale v loňském roce už bylo proplaceno z té adaptace 1,4 milionu, takže vlastně ta částka, se kterou počítáme na letošní rok, je trošku vyšší než těch takhle na první pohled zdánlivých těch 100 000. Nicméně ta částka, která na tu opravu bude potřeba, bude teprve vyčíslená, je to hrubý odhad, pravděpodobně tam bude nějaká rezerva. Dále počítáme s náklady na stavební úpravy v základní umělecké škole, to se částečně vycházíme z předpokladu, který nám zaslal pán ředitel. Můžeme, prosím, mohli bychom položku po položce, z hora dolů tu tabulku, ať se nějaký Mateřská školka vychází zase z konzultace s paní ředitelkou Prantovou, kdy nás upozorňovala na to, že třídy v té přední budově se přehřívají a že by uvítali, kdybychom se nějak věnovali nějaké zastínovací technice nebo se zvýšení komfortu z hlediska tepelní pohody ve třídách, takže budeme řešit tuto věc. Zatím jako nevíme, jestli to bude cestou nějakých žaluzí venkovních vnitřních, nebo jestli se budou případně instalovat po dohodě s projektem nějaké slunovamy. Ale prostě cílem je zmenšit tepelní zisky v těch třídách. Zároveň se ukazuje, že v tom zadním pavilonu, v těch pastelkách, se jim přehřívá třída těmi světlovody, které jsou ze střechy, a tam právě řečeno zatím nevím, jakým způsobem to řešit. S tím jsem se ještě nesetkala, takže to se spíš budeme radit s nějakým dodavatelem, jestli vědí, co s tím. Ale ty tepelní zisky jsou tam velký. Takže to je tohle z toho. A zároveň ještě je tam požadavek nebo na ke zvážení možnost, že ve školce v té přední budově je starý ruční výtah na jídlo, který oni teďka nepoužívají, ale kuchařky nosí ty hrnce nebo ty várnice s jídlem po schodech a docela by uvítali z hlediska bezpečnosti práce, kdyby to jídlo mohli dopravovat nějakým výtahem, takže budeme zkoušet zjišťovat ještě, jaké budou náklady a co by to obnášelo, jestli bychom to o prázdninách zvládli tam nainstalovat nějaký malý výtah, prostě, který by se tam dal dát. Ono požadavek je už z loňského roku, možná o tom víte víc, možná už jste i nad něčím přemýšleli, jak to řešit, tu situaci, tak budeme zase rádi za případný doplnění vaší strany. Tak, tu školu jsem teda zmiňovala. Základní umělecká škola je vlastně návrh od pana ředitele Klementa na rekonstrukci nebo modernizaci toho společenského sálu, který on navrhuje rozpočet na 1,5 milionu, ale je to včetně vybavení, včetně nějakých aparatur, osvětlení, ozvučení. Ta částka 700 tisíc je předpoklad na nějaké stavební úpravy, které by zahrnovaly i to, že je potřeba udělat zásah do nosné konstrukce budovy v tom nosném průvlaku, který tam překlenuje ten prostor pódia. A projektová dokumentace se teďka zpracovává, zadává si ji škola sama, uvidíme, co z toho vypadne, je to teda zatím základní předpoklad, prostě ta částka je odhad. Počítáte s nějakou dotací, že byste zkusili nebo něco? To se nestihne, pokud by se to mělo letos realizovat, tak není šance toho pokrýt dotace, protože to sami víte, že pokud to má proběhnout před prázdniny, tak na to není šance. To bychom to museli odsunout na ten další rok. Možná to dostane, možná zjistíme, že ty projektové náklady jsou takové, že by to bylo moc, ale zatím ten předpoklad je, že to je bez dotace a budeme to hradit z našich peněz. Další položka 33-41 rozhlas a televize, tam je těch 4,5 milionů, což je rozpočet na dotaci na ta protipovodňová opatření, která zahrnují bezdrátový rozhlas a digitální povodňový plán.
Je to dotace, kterou rozpracovávalo ještě předchozí vedení, takže my v této dotaci pokračujeme. Je připravená v tuto chvíli zadávací dokumentace na výběr dodavatele, která je potřebná pro jako podklad pro rozhodnutí o přidělení dotace. Nicméně by to neměl být problém, ta dotace je určitě na spadu. Zatím tam dáváme to jenom teda na straně výdajů, protože nemáme zatím rozhodnutí o dotaci, takže až ho držíme, tak se to promítne i na té příjmové stránce. Další položka, sportovní zařízení ve vlastnictví obce, tam dáváme částku 220 tisíc. Oproti tomu, co už jsme dávali do toho provozního rozpočtu, kde byla zahrnutá ta zbytková dotace na šatny, to byla po dohodě s Montakem, že část 150 tisíc na vybavení šaten se přesune do letošního roku, protože stavba nebyla dostatečně vysušená, tak aby nám tam ty skřínky neschnily, takže ta už tam zahrnutá je. A teď počítáme s tím, že ještě se dokoupí elektrokotel, aby ta budova šaten mohla být aspoň temperována a mohla fungovat trošku déle než jenom letní období. A zároveň počítáme se 150 tisíci na prvotní revizi technologie bazénu, tak jak jsem to už zmiňovala. Ale protože doposud žádná projektová dokumentace toho zpracovaná nebyla, tak bychom byli rádi, aby konečně už jsme se mohli potíknout do něčeho, co bude nějak systematicky zakotveno a mohli jsme i se v tom lépe orientovat, než tak, jak to zatím bylo prováděno. K tomu zeptat? Ano. Jak plánujete, nebo plánujete, možná přemýšlíte nad tím, jak vlastně naložíte skončící smlouvu pana Černého, to končí, myslím, že v září, nebo o prázdninách někdy mám ten pocit. Smlouva končí, tuším, 19. nebo 16. října letošního roku. Ve smlouvě zakotveno, že musí být 6 měsíců předem vypovězeno, jinak se smlouva prodlužuje. Pan Černý ví, že tu výpověď dostane. Protože jsme přesvědčeni o tom, že prostě po těch 7 letech je potřeba tu smlouvu nebo tu náplň, kterou by Adal Povaliště měl, je potřeba nadefinovat nově a je potřeba stanovit i vlastně lépe nebo jinak ten vztah mezi námi jako městem, jako vlastníkem areálu a tím, co chceme, aby na Povaliště probíhalo, v jakém režimu, v jakých stazích a tak. Takže budeme připravovat určitě nové výběrové řízení, budeme rádi za vaše podněty, které prostě nám dáte k tomu, abychom tu náplň pokud možno co nejlépe nadefinovali. A výběrové řízení určitě bude vypsáno letošního roku. Neříkám přesně ty, protože bychom rádi, abychom tuto problematiku vydiskutovali v těch komisích, které jsou do toho napojené. A jsme si vědomi toho, že celý areál bude potřebovat i revitalizaci, podívat se na to z nadhledu, protože pokud chceme, aby ten areál nefungoval jen 3 měsíce v roce, aby byla spoda prázdná, aby hřiště, která tam jsou, aby zarůstala trávou a nevyužívala se, aby se tomu spíš vyhejbali, tomu areálu, než aby tam rádi chodili, tak je potřeba se na to podívat opravdu pořádně a zamyslet se nad tím, co tam opravdu chceme a co je reálný potenciál celého areálu. Takže opravdu myslím to vážně, jakékoliv vaše podněty uvítáme, rádi se nad tím sejdeme klidně, vyhodnotit nějaké pracovní setkání nebo využijte své zástupce v komisích a prostřednictvím jim. Já myslím, že existuje nějaký zápis Rady města, nás tam oslovila nějaká firma, že tam chtěli stát nějaké kurty, dělat nějaké tady tyhle ty. Jo, to je nějaký pán, který má na něco školu, nevíme, samozřejmě jako kdokoliv se může potom do toho výběrového řízení přihlásit, jo, to, ale my musíme prostě jako vlastník toho areálu a ten, kdo prostě chce, aby ten poměrně hezký areál fungoval dál a fungoval jako
víc než doposud, tak my si musíme to zadání sami nadefinovat. My musíme sami vědět, co tam chceme. Nemůžeme vycházet z toho, že někdo nám nabízí, že by tam něco chtěl provozovat, ale my musíme mít ten svůj vlastní záměr. Děkuji. Tak, potom je tam další položka 3723, která se týká té druhé dotace, a to je... Nebytové hospodářství, zase omlouvám, tam je předpokládáno, že budeme pokračovat projektové dokumentaci nebo dokončování projektové dokumentace na ty lékařské ordinace. Takže je to tady lety 243. Určitě, no, s panem Novotným. Tak, a dál je tam teda ta dotace 1,5 milionu na svoz separovaného odpadu, papír a plasty od domu. Tady je ta dotace kousek dál, máme informace, že buď do konce února nebo začátkem března by mělo být vydáno rozhodnutí o poskytnutí dotace, takže my budeme velmi záhy připravovat výběrové řízení na dodavatele těch nádob, kdy přemýšlíme o tom, v jakém poměru bude ten poměr mezi těma nádobama na papír a na plasty, tak aby to co nejvíce pokrylo předpokládanou poptávku. A budeme rádi, když se to potká s nějakým zájmem od lidí. Vycházíme z toho, že proběhla nějaká anketa. Když jste zjišťovali, jaký by byl zájem, Já si to nestálo za to udělat, jakoby nějak zaktualizovat tu anketu. No, ale zájem byl. Tak je to jasné. Ale no tak. Ne, to zájem byl, to je. Ještě nějaký dotaz teď tomuhle položce. Tak, pak tady máme teda zase dotace nebo volba prezidenta republiky, 55 milionů zvýšení výdajů. 55 tisíc, pardon. Takže to tam máte v komentáři, je to jenom prostě narovnání. A pak je nespecifikovaná rezerva 94 milionů. 24 691 korun, to je skutečnost, která teďka je. A finanční vypořádání 28 200, Miriam to byla ta předchozí, to, co nám poslali a nevyčerpali jsme tam, to musím zahrazit. Tak jestli máte ještě nějaké dotazy k tomu, co jsem tady přednášela. Já si tady zase vypořím počítač. Já bych ještě doplnila, jestli můžu, já jsem totiž přehlídla, že těch 500 tisíc máme na nebytové hospodářství a myslela jsem, že ta rozpočtová úprava se týká bytového hospodářství, kde ty investice předpokládáme teďkonc také, ale budou se čerpat z té schválené položky. Jenom bych to tady ráda zmínila, že když jste se ptali na investice a na nějaké stavební práce, tak ty se budou týkat i těch obecních bytů a nepůjde o investice. O větší v pravém slova smyslu půjde o větší výdaje, ale z důvodu běžné údržby plánujeme tam měnit vstupní dveře do bytů u objektu Kolonie 411. Které sice byly vyměněny před pár měsíci, ale byly vyměněny za interiérové dveře a ty jsou momentálně zkroucené a plesnivé, takže budeme muset měnit znovu. Budeme tam muset udělat poměrně velkou investici a udělat tam regulérně vstupní venkovní dveře. Já teda děkuju Tereze, že tohle to otevřela, protože v této souvislosti bych možná i ze strany jakoby všech zastupitelů uvítala diskuzi nad tím, jakým směrem vlastně se ubírat s touto budovou. Protože my jsme právě díky tomu, že tam byly stížnosti na to, že jsou tam dveře, které neděsní a v současné situaci, kdy je obrovský nárůst cen energií a ti lidé vlastně se dostávají do poměrně těžké situace, že je tam dveře netěsní,
dům není zateplený a oni tam zase topí elektřinou, tak vlastně jsme se našli podívat, jak to tam vypadá, a já jsem popravdě řečeno byla upřímně zděšená z toho, jak ten dům vypadá. Přišlo mi, nebo jsem přesvědčená o tom, že v podstatě je to městská nemovitost, městská budova, my tam pronajímáme byty, byť třeba doposud se to vydávalo jako ubytovna, ale fakticky vlastně to jako ubytovna nikdy nebylo zaevidováno, jako budova. A jestli souhlasíme s tím, nebo jestli jsme přesvědčeni o tom, že je správný, aby standard bydlení a standard toho, v jakém stavu ta budova se nyní nachází, jestli je v pořádku, že jsme jako město, jako instituce, územně samosprávní celá, vlastně pronajímali byty v takovéto kvalitě. Jo? Já to dávám jako výzvu, jakou cestou se chceme ubírat. Jo? Já chápu to, že je mi jasný, že ti lidé, kteří tam bydlí, jsou třeba v horší finanční situaci. Takže jako zvyšování nájmu by pro ně bylo jako tíživé. Ale jestli je správné, že ta budova je prostě v této kvalitě. Takže jenom to otevírám, nechci o tom diskutovat sáhodlouze tady, ale byla bych ráda, aby tato diskuze proběhla v rámci příslušných komisí. Myslím, že to budeme řešit na sociální komisi, budu ráda, když to budeme řešit možná v rámci výboru rozvoje, v rámci stavební a investiční komise. Opravdu bych byla ráda, abychom se k tomu postavili čelem. Jakou míru rekonstrukce, modernizace, revitalizace by tento objekt zasloužil, nebo bychom tomu chtěli věnovat. Teď si na to uděláme jasný názor, protože ať půjdeme jakoukoliv cestou, tak prostě jednou nás to dožene. Buď to necháme v tom stavu, v jakém to je, a postupně to bude chátrat a jednou nám to spadne na hlavu, anebo prostě se přikloníme k té cestě, že postupně to třeba budeme opravovat, nebo najdeme cestu, že se vybuduje nějaká novostavba pro sociální bydlení, seženeme na to dotaci. Ale pojďme si na to udělat názor, abychom věděli, co v budoucnu nás čeká. Jo, tak jenom bych byla ráda, abyste nad tím přemýšleli a časem prostě jsme si na to udělali nějakou zkusku a bavili se o tom dál. Já jenom konstruktivně souhlasím se zkuskou, jenom řeknu, že by bylo možná dobré, kdyby jsme si tady řekli, že jakýkoliv budoucí výsledek z těch schůzek by měl končit tím, že budovu nemůžeme prodat těm lidem, protože to by byla katastrofa, protože by se nám sem přistěhovalo půl východního Slovenska. A to jsme v situaci, kdy tam migrovalo až 300 Romů, nebo sociálně vyloučených, a co vyjádřím lépe. Dneska jich tam migruje tak lehce 56. Ale už je tam hodně jako našich Čechů, že i když ty Romové jsou taky Češi, ale jsou tam Češi původem Češi. Jo? Takže prodat to je jenom bych řekl. A potom měli bychom se k tomu učit nějaký termín, jo? Jako do někdy, třeba do konce roku, nebo někdy prostě, protože, a ještě bych řekl, ti, kteří se pohybovali ve správě majetku, že vykopané dveře, to byly hit 20 let, jo? To je hit 20 let, protože ty lidi, tak jak jsou v té úrovni, skutečně likvidují všechno. Nemám k ním žádný a priori nechuť k těm lidem, ale tak to, já jsem se tam byl teď pojít dvakrát, protože mi krz volají něco, tak já tam přijdu a vidím rozkopaný dveře. Tak to ne, to v žádném případě ne. A nevím teda, jak to bylo s výměnou, kdo tam dal jaký dveře, ale udržet v takovýmhle zařízení nějaký standard, na který my všichni jsme zvyklí, bude velmi těžký a budu se těšit, až to vyřešíme. Já jenom bych krátce reagovala na to, že jsme nikdy asi nepočítali s tím, že bychom tu budovu prodávali. Protože je samozřejmě důležitý mít kontrolu nad tím objektem i z důvodu toho, že ti lidé, kteří tam bydlí, jsou prostě naši občané a jsou v nějaké třeba sociálně tíživé situaci. A zase naší povinností jako města je potřeba jako jim zajistit nějakou pomoc. Takže v okamžiku, kdybychom to se rozhodli, že to prodáme, tak vlastně uvrhneme do nějaké poměrně složité situace a nebudeme mít nad tím vůbec žádnou míru kontroly. Jo, takže tohle tu cestu jsem nemyslela, myslela jsem spíš to, abychom si jasně vymezili ten trend, kterým bychom chtěli, aby se vlastně tyhle ty nájemní byty ubíraly. No,
Nic, jenom u tohoto bodu je především potřeba říct, že nikdo ty lidi neplánuje vystěhovat. Takové zprávy se městem šíří, tak to není pravda, když to někdo tvrdí. A další věc, že ta cesta je taková, že jako otázka je, jestli to upravit, a nebo postavit nové stavení a tohle to potom upravit víc z gruntu. Jiná varianta není v tuhle chvíli, nikdo nikoho nevystěhovává, akorát potřebujeme ten nemovitost řešit, nebo potřebujeme těm lidem pomoc ke standardnímu bydlení, co tam jsou. Takže je to ostudné, to, co tam teďka je. Martina. A i v dalších bytech, které nebo jiná. Já si myslím, že to je diskuse o tom, že my bychom měli minimálně zachovat ten bytový fond, který máme. A ne kvůli těm lidem, kteří žijou v jedné nebo druhé části, ale prostě jako obec potřebujeme bytový fond, aby jsme mohli v podstatě tady být k dispozici i lidem, kteří ještě nemají svý vlastní bydlení nebo nedokážou bydlet, nemůžou bydlet komerční bydlení. Myslím si rozhodně, že to není o nějakém standardu, ale tam je to úplný minimum toho, jak by se mělo bydlet. A současně oni pak můžou být příjemci dávek, ale výslušní příjemci, protože v tuhle tu chvíli je to vlastně všechno jako pod cenou, pak chápu, že se k tomu prostředí chovají tak, jak se chovají, a je obtížné je dovést k tomu, že by se o to měli starat lépe. Nemám jako nějaký iluze o tom, jak kdo kde bydlí, a strašně z toho vážím, že i tak se o to snaží starat. My jsme to v rámci sociální komise, protože to je jeden z prvních věcí, které jsme otvírali, jsme se poprvé sešli, že jsme se chtěli bavit o tom, jakým způsobem tady umožnit lidem žít, lidem, kterým se i něco stane jiného, než je vztahu k nějaký nouzi, jak to bude zdravotní postižení, duševní onemocnění, že se něco stane, jsou to naši občané, a měli by mít možnost tady bydlet s nějakou podporou. A na to potřebujeme třeba i takovouhle formu bydlení. Neříkám, že to bude tady v téhle budově, ale v tom bytovém fondu bychom měli najít tuhle kapacitu, a na tom jsme se vlastně v tom našem malém týmu, myslím, jak komisi shodli, že se k tomu chceme dostat. Když jsme se k tomu chtěli v té diskuzi, takový interní dostat už v rámci tohohle prvního půl roku. Já si myslím, že bychom si měli jako co nejdřív říct, kterým směrem jdem, aby jsme mohli případně využít nějaký dotační tituly, protože oni pak utíkají, nebo je to rychlý programový, který začíná teď. Takže vlastně v tomhle my jsme rozhodně byli zajedno a budu moc ráda. My máme tu, řekněme, diskuzi takovou tu víc emočně naladěnou, nebo spíš tu střícnou, budeme rádi takovou ekonomickou, a najít na tom nějaký, prostě nějakou schodu a zachovat to i ve vztahu třeba k seniorům, učitelská služba, propojení a tak dále. A byla bych velmi zastáncem toho nehledat jako nějaké místo, nějakou jednu budovu, a naopak jako neuzavírat to do jednoho území, do jednoho místa, vlastně dát možnost, tak ty lidi bydlejí různě napříč, jak to jako bude možné. Takže diskuze ano, a i rok je pro mě dlouho v tuhle chvíli, takže se k tomu chce věnovat nějakou příští a příští. No, já si myslím, že současná jako krize bydlení, kterou myslím si, že asi naše společnost ještě úplně jako nechápe, protože tak ty chudí, tak ty nikdy neměli kde bydlet, ale teď nemá kde bydlet ani střední třída, když se podíváte na ceny bytů. A myslím, že obce i Praha, i větší, menší obce jdou přesně jako tím trendem, že staví vlastní bydlení pro své občany. A myslím, že Praha se už taky trošku chytá jako za nos, že v 90. letech se vlastně živnost privatizovalo. A když to porovnáme z Vídní, tak vlastně dneska v Praze jsou ty ceny bytů a nájmu tak šílený, že takový jako obyčejní lidé, jako zdravotní sestra, policista, asi jako vlastně si nemůže dovolit být v Praze. Jo? Což jako ve Vídně možná s tím úplně souhlasí, ale já si myslím, že to by se být, ale prostě právě ty městské byty, co třeba jako Vídeň si má většinu bytové fondu jako ve svém vlastnictví, tak právě proto ona si může dovolit za mě vlastně ubytovat tyhle lidi, obyčejné lidi a nejen milionáře. A myslím si, že i právě všechny obce jdou do Tak ještě něco? Tak já jenom bych měla malé doplnění tomu navrženému usnesení, protože v tom návrhu usnesení jsou částky, které zahrnují to samostatné rozpočtové opatření. A je potřeba ještě to doplnit o větičku, kterou vám teďka přečtu, a pak přečtu celé to usnesení.
Rozpočet po změnách se schvaluje s celkovými příjmy ve výši 192 297 991 korun a celkovými výdaji ve výši 192 297 991 korun. To jsou ty částky, které máte v té tabulce. Jo. Tak jestli nevadí, že doplníme to tuhletu větu. Mám to třetí znova ještě? Celé. Ne, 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 ne. To jsou ty dvě verze, už jsme si jedno zápisu a jedno. Jo, jo, no. Dobře. Ale děkujeme. Já jsem to tam přednášla. Takže přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 1 2023 města Lučice nad Vltavou celkovými výdaji ve výši 119 526 891 korun a celkovými příjmy ve výši 119 526 891 korun včetně zapojení zůstatku roku 2022. Rozpočet po změnách se schvaluje celkovými příjmy ve výši 192 297 991 korun a celkovými výdaji ve výši 192 297 991 korun. Kdo je pro přijetí? 15. Proti? Zdržel se? Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod 7, zpráva o dotacích. Tak já začnu s družinou. A dotace družiny teda probíhá. Dneska byl kontrolní den, kde jsme si potvrdili, že harmonogram prací je dodržován. Jediné, co nás čeká, je posunutí termínu dokončení o měsíc z důvodu toho, že na začátku byla stavba předaná, ale na měsíc byly práce přerušené, protože ve škole nebyla provedená příprava, aby stavba mohla být zahájena. Nebyly odpojené sítě, topení, elektrika, takže na měsíc stavba stála. Takže teďka máme připravený dodatek, který zahrnuje posunutí termínu, nicméně stavba má zahájena, aby ty dopady, které by případně byly na školu, byly minimalizovány a aby od září pokud možno co nejrychleji se provoz školy navrátil do normálních kolejí, aby jídelna už nefungovala v té učebně a byla vrácena zpátky tak, kde byla předtím. Má to stavba zadáno a doufám, že se s tím poperou tak, abychom to zvládli. A to ten důběh těch dokončovacích prací už probíhal jinde, než je ten pohyb dětí běžný. Druhá dotace je už zmiňovaný ten door-to-door systém s sběrou plastu a papíru od domu. Myslím, že jsme k tomu řekli už většinu a ta protipovodňová opatření byla taky zmíněna. Co je nepříjemné a co tam máte taky uvedeno, je, že jsme dostali rozhodnutí o tom, že revitalizace sídliště Sahara byla vyřazena z pořadu projektu z toho důvodu, že alokace výzvy byla vyčerpána a všechny smlouvy, které pokrývaly tu alokaci, byly podepsány, takže jsme byli vyřazeni a budeme se pokoušet zajistit jinou výzvu a podávat jinou žádost, pokud se příslušný nějaký dotační titul objeví. Je to škoda, ale nedá se nic dělat, to nezvrátíme. Já se jenom zeptám v té škole, to byl nějaký nedostatek ty firmy dodavatelský, že ne, to co se stalo? To byla příprava ze strany města, že to nebylo připraveno, vyjednáno se školou. Tam bohužel asi trošku zaspala práva majetku, že vlastně přišla stavba do školy a škola nevěděla, že vlastně nebudou. Kdy to mělo proběhnout? Kdy to mělo? To bylo září. Září, jo. A posouvalo se to do půlky října, to pokračovalo. Než se můžu zeptat, jak je to s dalšími dotačními tituly, které vlastně taky byly rozpracovány, týká se to třeba kanalizace a Šlerova ulice? To nebyla dotace zatím. Nebo byla to přípravá podání dotace? Já jsem to teda tady nechtěla otevírat, ale když jsem to zeptal, tak to zmíním. Ten projekt ještě není dokončen a není dokončen z hlediska projektového a projednávacího procesu. Nicméně to, co bylo zasmluvněno finančně, zpracování projektu a inženýrem projednání, bylo proplaceno.
což je trošku překvapivá situace, protože ze zkusky s projektanty, která proběhla minulý týden, bylo potvrzeno, že od začátku přípravy projektu bylo zřejmé, že někteří vlastníci pozemků, přes které to vedení vodovodu, kanalizace a plynovodu mělo jít, tak nesouhlasí s tím, že by se měli napojovat a nesouhlasí ani s tím, aby přes jejich pozemek to vedení vedlo. Přesto se v projektu pokračovalo a do dnešního dne to vlastně nejsou. To je jedna nepříjemná zpráva. A druhá věc je to, že jsou uzavírány, nebo jsou, jedna smlouva je uzavřená, druhá je zatím v přípravě a zatím jsem ji nepodepsala. Smlouvy o smlouvách budoucí na věcná břemena se Správou železnic a s Českými dráhami, kde smlouva se Správou železnic už byla podepsaná a myslím si, že Miriam jenom mě potvrdila, už byla i proplacená, že už uhrazená. Námi. To věcní břemeno, jo. Ano. Je to záloha. No, je to záloha, ale ve výši to bylo asi 60 tisíc. A podobnému gardu měla být i ta smlouva s Českými dráhami. Nepodepsala jsem ji zatím z toho důvodu, že v té smlouvě nejsou jasně specifikovány rozsahy toho věcného břemena, které má být vlastně v rámci té smlouvy pokryto. To je jedna věc. Takže tam vlastně nejde identifikovat, kolik platíme za metr běžný nebo metr čtvereční toho záboru věcného břemene. A druhá věc, že je pro mě překvapivé to, že se vlastně ty peníze mají uhradit dopředu, aniž bychom věděli, že vlastně to zrealizujeme. A to je jedna rovina. A druhá rovina právě v té souvislosti, že ten projekt není jisto, že tak, jak byl. No, zatím jako zaplacen a je připravován, že vlastně beze změn ho budeme moct realizovat. V tuto chvíli je to tak, že kdybychom to dali tak, jak to je na stavební úřad, tak pravděpodobně se to neprojedná, buď skončíme patovou situací, anebo prostě se to dlouho potáhne. Takže předpokládám, že a uvítám možná vaší spolupráci tím, že tam v té lokalitě bydlíte, budeme asi organizovat, asi určitě organizovat nějaké setkání s obyvateli nebo s vlastníky nemovitostí, abychom si vlastně na místě vysvětlili, kde jsou ta kolizní místa, přes jaké pozemky je vlastně problém vyjednat ty souhlasy a proč ti lidé se nechtějí napojovat. Předpokládám, že to budou ti, kteří byli kvůli tomu, že si tam chtěli vybudovat nové nemovitosti, budou muset udělat si domovní čističku odpadního a teď se chtějí napojovat na kanalizaci. Nicméně je to nepříjemný k tomu, aby vlastně byly bráněni, vlastně překážka pro ostatní, aby vůbec ten projekt mohl být realizován. Nicméně zůstává poměrně velká otázka, na kterou si budeme muset asi všichni tady odpovědět, jestli má smysl pokračovat vlastně v projednávání plynovodu v současné situaci, jestli vlastně bude o to zájem nebo nebude, protože ta investice je nemá, byť je to vlastně souběžné vedení, tak prostě nějaký náklady to budou. Osobně si v tuto chvíli myslím, že ten zájem o ten plynovod nebude. Nicméně je potřeba si to na to odpovědět. Jo. Takže to je ten důvod, proč teďka trošku jako stagnujeme, ale jak říkám, opravdu mě překvapilo, že to, co bylo zasmluvněno z AFRY, je všechno do poslední koruny proplaceno, ale ten projekt prostě není dotažený. Z té smlouvy na tu projektovou dokumentaci vlastně v té položce inženýringu nebylo vůbec zřejmé, jestli se po projektantech žádá, aby projekt dotáhli do fáze stavebního povolení. Prostě ta stavební povolení vydání není, přesto ta částka je uhrazená. Jo. Takže je to pro mě takové jako poměrně velké překvapení a vlastně z těch projektantů vyznívala taková jako nevole v tom dál pokračovat, protože oni mají zaplaceno všechno, co měli ve smlouvě. Jo. Takže je to trošku pláči. Takže to je odpověď na vaši otázku, proč vlastně dál s tím nepokračujeme, nebo pokračujeme, ale prostě řešíme tuto situaci. Děkuji. A vlastně tam pak je tam byla... Pardon, že do toho skáču, ale možná se otázka na ta bývalé vedení, jestli nemají ještě nějaké další informace, které by nám přemýšlím o tom, trošku se... tu situaci nebo nějak nás posunout dál. Trošku se to liší s tím, co vím já, ale nechci to říkat, protože to nevím určitě, musím se na to zeptat, jo.
a přímo jsem u toho nebyl, ale kolega mě to trošku vysvětlil, já to chci vidět a případně zaručuju, že se sem dostavíme, nebo on se dostaví určitě a zkusí to nějak upřesně. Tohle jsou informace z minulého týdne z jednání s projektanty. Protože já vím zase, jak mě hlásili, že souhlasí těch lidí byly až na výjimky a najednou, no, že to nechtějí. To jsou ty výjimky právě. Čili já jsem neviděl, kolik je těch výjimek, jedna, dvě nebo deset. Ono v tuto chvíli je to jedno, kdyby to byl jednotlivec, tak je potřeba prostě se s nimi sejít a prostě vyříkat si, v čem je problém, z jakého důvodu nechtějí povolit a proč vlastně, když se to vědělo od začátku, tak proč se vlastně ta jednání nevedla v okamžiku, než se začalo projektovat a pokračovat v té trase tak, jak je navržena. Pak jsem tam tady jsme řešili pořízení nový cisterny pro hasiče, jestli tohle je nějak termínově se posouvá, nebo jakým je to stáze. Tak tam jsme vlastně minulý roce jsme teda dávali zase po dlouhé době tu žádost o dotaci. Skončili jsme teďka, neberte doslova, myslím, 100 na 130. místě s asi necelý kousek těch jednotek. S tím, že podle předběžných odhadů se mělo dostat zhruba na 100 prvních. Takže když někdo odhadne, tak my to nejsme v tom prvním kolečku. Každopádně letos bude se to vyhlašovat zase, teďka posunuje, vyhlašuje se to v začátku léta, myslím, květnu, červen. Takže chceme zase podávat a tím, jak to bude druhý rok, tak dostáváme nějaký zhodnocení navíc. A není správné říct díky, ale z důvodu toho velkého lesního požáru v Břemsku se nahoře chytli za nos a řekli, že navýší ty celkový prostředky, takže je reálný, že bychom tenhle rok mohli uspět s tou žádostí. To znamená, že by se v roce 2024 ta cisterna mohla pořídit a na přelomu roku 2024-2025 jsme ji mohli dostat, protože to jsou asi dlouhé dodací lhůty. Slučáš by takový ty, oni jak to rozhodli, jakoby ty typový řady, že nějaký dělá? Jsou to typový řady, je to prostě předdefinovaný jako jednotný cisterny, ty ceny se pohybujou, opět to tady nahoru, tak teďka, když řeknu, tak to zase zároveň bude platit. Bývalo to 7,5 až 8, teď je to spíš 8 až 9, předpokládám, že za ten rok to bude spíš těch 10 milionů, možná ne, doufejme. S tím, že ta dotace vlastně bývá 30, ne, Ono to bylo součet, protože on tam 2,5 milionů dával, přispíval, profinancoval kraj a pak tam šlo, myslím, že 30%, jestli se nemělo, bylo toho státu. Takže celkově se to sčítalo, bylo to nějaká skoro polovina té částky, takže furt musíme počítat, že místo ta cesta na přijde 4-5 milionů přijde. Když, a to bavím, když ta dotace vyjde, si může ale ta naděje je velká. Já bych chtěl moc poprosit, ono by bylo asi fajn, kdybychom dostali takovou tabulku, jak to tehdy připravoval to místo starosta bývalý Penížek, kde vlastně byly ty dotace, jednak co se připravují, jednak co se možná chystají a tak dále, aby to bylo přehlednější, jestli se na něco nezapomene, kdyby to šlo. Je to tak, že si v tom děláme. Jasně, ale tak tady můžete použít to, co jasně. Já jsem si použil, tak je to tam asi, tam se to moc nemění. Děkuji. Ne. Teď se si říkáte přemyslovce? No, tak jenom zmíním asi, že se pokoušíme ještě stihnout podat na státního zemědělského intervenčního fondu žádost na elektronickou úřední desku. Já jsem chtěla jenom, jak se jmenuje ten program vykázal. Jo. Program rozvoje vnitrova. Šest. Abychom prostě získali nějaké peníze, protože si myslím, že jste vlastně o té elektronické úřední desce uvažovali v minulém funkčním období taky. Nicméně pak to bylo staženo, protože se ukázalo, že vlastně ty parametry, které by měla splnit, že vlastně pane tajemník nějak to měl trošku jako podsednutý. No, ale myslím, že tam to nebylo, že bychom chtěli žádnou dotaci. No, ne, dotaci ne, ale že jste ji chtěli koupit, že se jí ta pořizovat. Nejde mi se vůbec těch přemyslovských středních Čechách jakoby do té velikosti a velikosti příjmů, co máme. Já vím, že tam na nějaký ty dotace ty bylo vlastně limitovaný. Já jsem byl vlastně minulý týden na seminář na to, takže tam to vypadá, že jsme se do toho měli vejít, je to spíš teď, že to je vlastně
Je to hodně nahonem, ještě tam vlastně vyděláváme tu registraci. Už máme. Už máme. Výborně. Prostě, vyjdem se a podle těch prvních zjištění na nás ty peníze mohly i vidí. Jo, je to takový napnutý, uvidí se kolik bude těch žádostí, ale podle těch odhadů z přemyslovců to vypadá, že myslím, máme nějakou naději na úspěch větší než 50%. Uvidíme, jako vždycky loterie. Tak. No. Třeba ten další dotace musel připravit, ten zase na okamžik. Zatím ne. Není to tak, že bychom nad nimi neuvažovali, nicméně nejsou v takové fázi, že bychom vám tady zmiňovali a příští za dva měsíce zase vysvětlovali, proč v tom nepokračuje mnoho. Nicméně přehled o těch výzvách poměrně slušný máme, ale na otázku, jestli v tuto chvíli si nějaká další připravuje, nemůžeme říct, že ano. Ještě nějaké dotazy? Tak, přečtu stručné usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí předloženou zprávu o dotacích. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se. Tak, usnesení bylo přijato. Tak, 8. bod, jednací řád zastupitelstva. Dostali jste v materiálech předložený návrh, který projednala Rada města. Tak jestli chcete se k tomu něco zeptat nebo nějakou připomínku sdělit. Písemně nám nic nepřišlo, něco, co by bylo v zapracování. Tak spíš, jestli chcete ještě o něčem hovořit. Takže můžeme přistoupit hlasování. Materiál 14.02. Tady bylo nějaký, jak se hlasuje materiál, teda 14 dní před zasedání zastupitelstva. V tom článku číslo 4. Tady se ptali, takže to je 4. Projednání zastupitelstva překládá navrhovatel včetně návrhu usnesení nejméně 14 dní před zasedání zastupitelstva. A v případě časové tísně nejpozději 2 kalendářní dny. Tady ta časová tíseň to je ve smyslu myšlení, když já jim jsou povodně, krizová situace ve státě oficiálně nebo já myslím. Takhle jakoby. Nebo bude časová tíseň, já nevím, že budete vědět o tom, že je potřeba podat nějaký návrh do dotace, takže musí se to prohnat zastupitelstvem, takže v tomhle tom smyslu už jsme to taky zažili. Pamatuju si před 8 lety, když jsem nastupovala do zastupitelstva, tak se takhle na poslední chvíli tam házeli žádost o, myslím, že to bylo Státní fond životního prostředí na ten zametač nebo na co to bylo. Jo, takže prostě něco takového předlo se musí schválit rychle usnesení nějaký přijetí, nevím. Jenom jako, že těch 14 dnů je takový docela jako šibeniční. Víme, jak ty komise a všichni tady pracujeme, aby jsme zase něco připravili a... Ono to vychází z toho, že zase to musí se dostat do rady. Kdyby to mělo mít ten správný postup, tak to musí projít radou a dostat se to do materiálu. Pro nás je to třeba jako měsíc, protože zvolat výbor třeba kontrolní, zaslat těm lidem podklady, aby se na to mohli připravit, provést ten samotný výbor, pak jim to dát zpátky, aby to mohli zkontrolovat a pak to poslat vám. Je to fakt, a když může to být 14 dnů ještě dopředu před zastupitelstvem, je to takové jako... Pro jsou možná ty dva dny, že jo, takže to bude krize. Obrovná, jako, že to, krize ne, já jenom říkám, že třeba těch 10 dnů by bylo takové jako... V radě, neuděláte radu třeba. Ale to nestíhne se to zprocesovat, jako berte si to tak, že přijde nějaký podnět, o který vlastně nebudeme vůbec vědět. Jo, musí se to zpracovat ten materiál, musí se k tomu něco dohledat třeba, aby se to vůbec dalo jako zařadit. Já rozumím, jenom říkám, že je to fakt jako, že když to tam jako v globále celé to připravu a tohleto, je to fakt měsíc. Jo, a teď, jo. Proto je tam napsáno nejméně 14 dnů, to je jakoby to optimum, že by to bylo ještě víc. A zároveň tam jsou uvedeny ty dva kalendářní dny jako minimum, ale pak máte vlastně minimum Takže když to pošlučení kalendář jednu před, tak je to... No tak vy máte právo na to vznést protinávrh nebo i nějaký podnět zařazení nového... Rozumím, já jenom jako říkám, že je to takové jako docela, my jsme měli 10 dnů, myslím, byly podklady teďka, že jsme posílali včas, jenom aby to prostě, říkám takhle, jenom můj podnět. Je tam teďka žádná hodná...
Ne, to si asi, ale si myslím, že si nerozumíme. Tady se nemyslí, že materiály já budu 14 dní předem. Tady se myslí, že vy jako pod vás. Takže budou... my 14 dní předem podáme ty podklady městu. Ano. A když to bude třeba ty dva dny předem, jak to město udělá? No, ještě to je jinak, Lukáš. Aha, jenom to chci pochopit, jo, abych to správně to, jo, protože tady mám kolegu a ten je hodně pečlivý a nerad bych o tom, my máme každý jednání 4 hodiny, jo, a nerad bych se první hodinu zasek na tady tomhletom. Kontrolní výbor je v bodě programu zastupitelstva vždycky. Jedno jasně. No, takže vaše materiály, které jdou jako z kontrolního výboru, ty tam budou vždycky, takže ty tu hlutu nemají. Ale bude to na něco. Kdy prostě budete mít nějaký podnět a budete chtít, aby se tady něco projednalo. Něco, co prostě rada města nebude vědět, aby to prostě mohla zařadit. A proto je to 14 dní. Rozumím. Pozvánka na zastupitelstvo se posílá 10 dnů před zastupitelstvo. Jo, snažíme se vždycky dřív, ale když prostě něco přijde 14 dnů, tak můžeme zvážit. Jo, my jsme schopni to připravit za ten týden. Jasně. A můžeme to do toho zastupitelstva tím pádem zařadit. A proto to musí předcházet tomu. Jo, děkuji za vysvětlení, já jsem jenom rád. Ale kontrolní výbor zaznělo, dobrý, super, děkuji. Tak, ještě něco? Já bych se chtěl zeptat v tom bodě 5, účast členů zastupitelstva na jednání, článek 4, kde se jedná o tom distančním způsobu. Je tam uvedený o tom, že předsedající umožní účast člena zastupitelstva na jednání zastupitelstva distančním způsobem na žádost člena zastupitelstva. Jestli by nemělo být trošku specifikováno, kdy ta žádost by měla přijít, protože ten přenos by měl být nějak zorganizovaný tady asi. To znamená na 5 minut předem žádosti, nebo hodinu, dvě. Jde o to jako, jo, protože umarodím, nemůžu, jo, tak z hodinu předtím zavolám, chci být distanční. Já myslím, že to budeme schopni zvládnout. Z jednoho prostého důvodu, to mohlo být dneska, ale já jsem to nakonec hodně zatrhla, že to děláme pořádně. Chceme zde v obřadní síni instalovat obrazovku, bude tady Wi-Fi připojení a doufám, že od příštího jednání zastupitelstva budeme i materiály, které máte před sebou a které dostáváte elektronicky promítat na té obrazovce, aby i přítomná veřejnost mohla vidět to, o čem jednáme. To znamená, aby bude to za vámi, bude to tady na té stěně. Klidně, můžeme udělat takhle to. Jo. Tak jenom... Na to měl kameru. Skočím. Dlouho hledali, jestli to jsem představil, že to bylo tamhle, ale tam to fakt do toho nejde, do toho... Zvažovali jsme výslužnosti, pak jsme se uklidili, že bude tamhle obrazovka na výklopným tom, takže to jako natočí trošku, aby to vydělalo hlavně ta veřejnost, takže se ty materiály měli mít. A když budeme schopni operativně vlastně, i když odberou 3 minuty před zahájení, zavoláte, tak se připojíme. A tím pádem, jako bude ten člověk vidět, takže... To já jsem neviděl. No, no, tak to je proto odpověď. Která Honza už to chtěl vyzkoušet dneska, ale ještě to, by to nebylo na zdi, já jsem říkala, pojďme to nejvíc zkoušet, tak se tady neuvádíme do nepříjemných situací. Tak, ještě nějaký dotaz k jednacímu řádu? Tak můžeme přistoupit hlasování? Tak, zastupitelstvo města schvaluje předložený jednací řád zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou. Kdo je pro? 15. Proti, zdržel se, usnesení a jednací řád byly přijati. Tak, bod 9, nakládání s finančními prostředky města. Je to záležitost, kterou jsme lehce diskutovali na finančním výboře. Zase předesílám, neočekávám, že dnes dojdeme k nějakému razantnímu řešení, nicméně podobně jako v tom bodě, kde jsme diskutovali o IDSK, bod je zařazen z toho důvodu, abychom si tady společně našli nějakou názorovou schodu, jakým směrem se ubírat a jak se pokusit trošku ochránit ty naspořené peníze z předchozích let proti inflaci. Je jasný, že neochráníme 100%, nicméně bylo by dobré najít nějakou společnou linku,
jak bezpečně a pro město výhodně ty peníze trošičku proti té inflaci ochránit. Finanční výbor poměrně konstruktivně debatoval nad touto problematikou a zápisem máte doporučení, jak zatím tu situaci řešit a jak získat čas na to jako detailnější rozhodnutí. Jenom asi poprosím Lukáše, aby popsal tu variantu, která se nabízí jako alternativní řešení proti vůči běžnému termínovanému vkladu. A je to záležitost, na kterou bychom měli vést nějakou debatu a máme úkol od finančního výboru, abychom poptali ještě další podobná řešení a zpracovali nějaké vyhodnocení, které dokud zatím nemáme, ale víme o tom teda, že to máme za úkol a rádi se tím budeme detailně zabývat a ten materiál vám na příští zpracujeme. Zpracujeme. No, prosím, aby to ukáže vysvětlilo, co dá. Možná tady pan Bartoš vlastně naznačil, že město naakumulovalo velké, relativně velké množství finančních prostředků a ono i v období relativního inflačního klidu to není úplně finančně výhodné, protože Česká národní banka má inflační cíl nějaké 2%, moc se do toho netrefuje, takže jdeme to už 3% ročně, ale ono za 3 roky to není 9%, že jo, je kouzlo. Složeného budečení je to skoro 10%, jo? 10% je kolem tomu 70 milionů, 67 milionů a je to hodně peněz. No a samozřejmě, co se stalo minulý rok, kdy byla inflace 16,5%, tak vlastně, když si to vezmeme z prostředků nějakých 70 milionů, tak už je to reálná ztráta kolem 10 milionů, což jako je relativně velká částka. Vlastně ze část těch peněz, to jak si víte, byla na termínované vkladu, to asi částku můžu říct, ne? Jasně. Nějakých 25 milionů, to není nic tajného, ale zbytek těch 60 milionů bylo teda za 0%. To jsem se pana Pěníčka, dostal jsem takovou zvláštní odpověď, že to bylo připraveno na investice, ale i tak asi to mohlo být, aspoň na tom termínovaném vkladu. Takže teď diskutujeme vlastně, jakou cestou se vydat, abychom aspoň nějak zmírnili tu ztrátu, což se neustále děje prakticky každým dnem, i když ta inflace už samozřejmě predikce pro letošní rok už je třeba k nějakým 9%, příští rok už by se měla vrátit normál. Je to ty nabídky, co jsme měli. Prakticky za mě, on je potom jedná asi doplněním, že tak se tam angažoval. Prakticky to znamená, buď využijem nabídky klasické banky, to znamená termínovaný vklad, spořící účet, kde vlastně to zhodnocení, co nám nabízejí, je zhruba na nějaký třetině inflace. To znamená, že postupně ta úroková sazba bude klesat. Oproti tomu je vlastně nabídka nějakého investičního zprostředkovatele, kdy, nebo obchodní s cennými papíry, doplníš, ale ono je to, jo, jasně, buď je to investiční zprostředkovatel jako takový, ale samozřejmě i klasické banky mají svůj sedmé, čili správně mají kufový. Já ti potom předám slovo, jo, tak dáme to obecně. Ta investice, co se týká jako investice do termínového vkladu, asi nemá příliš cenu vysvětlovat, to asi je každému zřejmé. Má to nějaké své výhody, to asi jaký zmíním. A tahle ta alternativní nabídka je také, řekl bych, velice konzervativní jako banka, protože většina těch peněz, to znamená říká 85% nabídku, co jsme dostali, jde do státních dluhopisů a pokladních poukázek, což jsou taky jako krátkodobé dluhopisy, prakticky nic konzervativnějšího už být nemůže. Nejsou to žádné firemní dluhopisy, většina z nich, a nejsou to ani nějaké složité debaty, jako akcie, kde ta volatilita i riziko ztráty je samozřejmě jako velká. Ono jako, když se to vezme úplně do důsledku, tak někdy se trochu jsme si mysleli, že jako banka je relativně stabilní, ale když si vezmeme Sberbanku, kde teda zprávkyně konkurzní posady je fakt růžová, se to bylo okolností, tak vlastně ta banka skončila během tří dnů a Moravský kraj, myslím, že Zlínský kraj, tam je ale těch krajů myslím, že bylo víc, tak prakticky země na den přišli oba půl část prostředí, teď se to asi nějak jako vyřeší,
asi ty peníze dostanou zpátky, ale tak jako teoreticky nepředpokládá, že ČSOB Česká spořitelna krachla, ale teoreticky je možné všechno. Takže jako podle mě ty nabídky z hlediska rizika jsou tak jako na stejné úrovni, bych řekl. A trošku větší výnos si myslím, že u ty nabídky těch dluhopisů musíme si uvědomit, že i 1%, každé 1% z té částky jako dělá, jako, dělá hodně. To prakticky, když to bylo na těch 70 milionů, je to 700 tisíc. Takže myslím, že i s tímhle tím ohledem bychom asi na tuhle nabídku měli nazírat. To znamená, buď banka, ta nabídka těch bank je plus minus stejná, jestli je to ČSOB, Česká spořitelná, Home Credit, asi to nemá moc cenu jako nějak jako odlišovat. A proti tomu je právě nabídka dluhopisů nebo těch pokladečních poukázek. Já si to můžu jenom rozvíct, tak v zásadě, jak víte, je tady obrovská rezerva v rozpočtu, která skutečně mění inflací a je to, není to od nás dobře, nechováme se jako z péčí rádného hospodáře. I s tím věcem děláme. Ideální, co s tím máme jsme dělat, je samozřejmě nainvestovat je do, už je to nová tělocvična nebo cokoliv, co pomůže městu, než se tohle to podaří, tak ta projektová příprava nějakou dlouho trvá. A prostě nemůžeme ty peníze dál nechat ležet tak, jak to doleželi do dneška. Cesty jsou v zásadě dvě. Jedna je cesta klasického bankovního spoření termínovaného vkladu. Druhá varianta je, že my jako město nakoupíme dluhopisy České republiky. Je tohle, já se výrazně kloním této variantě. Je to proto, že je to bezpečnější než ten bankovní produkt, protože neseme riziko toho, že zkrachuje Česká republika. Jestli si myslíte, že se dostane do 3 let, já tomu nevěřím. A zároveň to přináší vyšší výnos právě s ohledem na to, že jak tady padlo, tak bankovní nabídky jsou někde na třetině inflace, tohle je něco víc, byť ne o moc, ale pořád je to přece jenom něco víc. A tady je možná jenom tak jako na okraj, my jako město budeme vlastníky těch dluhopisů, nekupujeme si nikde podíl v něčem jiném, budeme přímo tyhle ty dluhopisy vlastně, kde to v podstatě dostaně, kdyby jsme měli nějaká alternativa nenapadá, ale v podstatě jako je to majetku města, nebereme si nic přes nikoho dalšího. Čili já bych doporučoval minimálně, aby jsme zvážili tuto variantu, protože je jak bezpečnější, jak ukázal Sberbank, tak je výnosnější pro město. Já bych se zeptal, Jiří, jestli by si věděl, jaký je zhodnocení u těch dluhopisů, to si teď úplně neuvědomuji. Jestli je to třeba 4%? No, ta nabídka je jako, vlastně jsme to poptávali na nějaký nabídku, jsme se na 4 až 5 let a on to trošku jako kolísá, ale je to zhruba na úrovni 5%. Je tam i mix podle toho, jak jsou likvidní ty dluhopisy, podle toho se vyšitelou. Já bych zareagoval na to, co řekl Jirka. Vážím si toho, že se staráme o vlastní peníze, ale tam mi byla věta, aby tady ty prostředky neležely jako doteďka. Oni tady neleželi. Ty prostředky, samozřejmě jsem, tam bych chtěl říct to, byste u toho nebyli, že tam se uvažovalo, jak je moudré, jakou částku do toho vrazit, do toho zhodnocení, že jo, jestli to mělo být polovička, tři čtvrtě, ideálně by bylo všechno, ale třeba bychom platili běžný provoz, jo. Takže samozřejmě část, my jsme pak po dlouhé diskuzi jsme odmítli bankovní produkty typu dluhopisy, já už to nepamatuju přesně ty detaily, proč něco si myslím, ale nevím to určitě. Ale pak jsme se rozhodli zkusit to téma termíňákama, což jsme po nějaký bouřlivý diskuzi prosadili i zastupitelstvu. Takže já bych potřeboval, jenom nevím, že to je na jinou diskuzi, jak jsme si řekli, dejte to dohromady, prosím vás nějakou analýzu k tomu a uvědomme si, že ještě taky budeme něco stavět. Že tady to zabere při dnešních cenách zhruba do těch 30-40 milionů. Takže z toho, co tam je, ještě nějaká tohle ta částka upadne. Určitě, my jsme tady uvažovali, respektive to je práce finančního výboru, který přišel s doporučením toho, že v tuhle chvíli se bavíme o částce někde okolo 70-80 milionů, které lze takové hodnotit. A je to proto, že ten dluhopis má svůj sice dobu, po kterou by měl být vlastně městem, ale lze v průběhu prodat. To znamená, že primárně tyhle ty peníze stejně budeme používat na větší investice, to je na doplacení podílu města v dotacích a to budeme vědět jako minimálně půl roku dopředu, tudíž tam likviditou v takovémhle dlouhém časovém období nebude vůbec žádný problém. No, hledně vlastně těch provozních výdajů, že město nerozdílá, nebo rozpoleření domácnosti jako nemusí dělat nějaký velký předpoklad.
ten příjem je stále, že jestli se výrazně nezmění rozpočtové určení daní, ten zákon, tak prostě každý rok budeme dostávat, teď ta inflace je trošku jako pro nás, že každý rok dostane prostě těch 70 milionů, což nám naprosto stačí. Ale chápu tu logiku, že každý, když člověk investuje peníze, tak zajímají dvě věci, samozřejmě výnos a likvidita. Ten výnos, ten jsme si nějak jako usadili, že by asi měl být větší těch dluhopisů než u termíňáků. A ta likvidita je daná samozřejmě, že i v relativně krátké době, třeba 1 až 3 měsíce, je možné ty dluhopisy prodat a dostat za ně finanční prostředky, které je možné využít na nějakou investiční akci. Takže není to tam jako vázaný ty peníze v horizontu nějakých 3-4 let. Že bychom se k tomu nedostali, to určitě ne. To jsme nechtěli. Děkuji. To, co je výstupem z finančního výboru, to je zdvouzecnost, to, co přijal finanční výbor. Finanční výbor přijal tohle usnesení z důvodu, že vlastně nebyly prakticky připraveny žádné materiály, které bychom se mohli opírat a mohli bychom dělat nějaké silnější rozhodnutí. Paní starostka to vysvětlovala tedy tím, že vlastně bychom měli pouze ideově hovořit o tom, jakou cestou bychom se tak asi mohli vydat. A já jsem stejně přesvědčený o tom, že tady o tom musíme jednat a že je možné jednat pouze na základě jasných informací a ne informací typu výnos dluhopisů jsme si tady nějak popsali, jak jste to říkal. Já jsem přesvědčený o tom, co jste tady řekli před minutou. Já nevím ten výnos, ale nevím, jaký byste dostali materiály tady k tomu bodu, jestli máte nějaké materiály, myslím, že ty materiály jsou vlastně vůbec žádné, my jsme na finanční výbor dostali dopředu jako materiál jediný dokument, který se týká teda těch dluhopisů, pak přímo na jednání tam bylo teda, kolovalo teda nabídka jedné z banky. Já si myslím, že tohle je tak důležité, i se vůbec rozhodovat, jak, co a jakým směrem prostě jít, že už musí existovat podklady, jasné podklady, na kterých se na základě nich se budeme rozhodovat. To tady vůbec nenastalo. A já si myslím, že vlastně ten bod tady na tom zastupitelstvu ani není účelný. A že se mohl odehrát na nějakém z dalším zastupitelstvem, kde už skutečně budeme pracovat s nějakými informacemi. Tak jestli to chceš. Já jenom, jestli teda bych reagovala na tohleto. To, že je to zásadní rozhodnutí, to, co máme před sebou, protože se jedná o velký objem finančních prostředků. A že nelze rozhodnout na prvním jednání. Ano, finanční výbor jednal ideové rovině. Dostali jste, ale o tom to bylo. Ta debata nad tím byla konstruktivní a to doporučení, které jste vydali, mi přijde, je adekvátní tomu, co potřebujeme řešit. Získáváme čas na to, abychom se rozhodli. To, že zastupitelé teďka nedostali ty podklady stejné, jako měl finanční výbor. My jsme nad tím jako debatovali a vlastně jsme nedošli ke shodě, jestli ta nabídka, která je jakoby, možná použiju špatný slovo, jako unikátní pro nějaký subjekt a je svým způsobem jakoby možná jakoby tajná obchodně, tak vlastně jestli máme jako rozesílat, když se jdeme bavit o tom, jakým směrem se ubírá. Takže to, co vám tady Lukáš s Jirkou popsali, to je obsahem toho materiálu, toho BHS Security, z kterých jste jako finanční výbor dostali a nabídka Unicredit Bank tam byla zmíněna, takže ta procenta, která nám nabízejí, včetně instalace platebního terminálu na úřad, tam byla patrná. A to, že se tady bavíme ve stejném duchu jako na finančním výboru, že je potřeba zpracovat ten materiál jakoby detailněji, tak zase vychází z toho, co tady diskutujeme. Že pokud najdeme shodu, že je možné touto cestou se ubírat, tak stojí za to prostě ubírat tu energii i k tomu, že vlastně budeme sbírat i vlastně další nabídky, aby se to porovnalo, abychom si mohli říct, ano, chceme jít touto cestou, nechceme. Nicméně to, že finanční výbor doporučil, že to období překleneme tím, nebo můžeme překlenout tím, pokud to tady odhlasujeme, že část těch volných nebo těch finančních prostředků, které můžeme teďka použít, můžeme dát do termínovaného vkladu, mi přijde jako dobrý závěr, který finanční výbor učinil.
Takže nevidím jako důvod k tomu, abychom se zlobili, že teď se nerozhodneme, protože ano, budeme se o tom bavit a máme finanční výbor, může se sejít častěji, nemusí se scházet až před dalším zastupitelstvem a můžete na základě podkladů, které další zpracujeme a získáme, můžete se dále rozhodovat. Od toho finanční výbor, já jsem za to ráda. Já jsem se ještě hlásil předtím, omlouvám se. Já hledně finanční výbor řekl, že vlastně nemá podklady, na základě níž by mohl dělat nějaké rozhodnutí a doporučení. Proto teda radě města doporučuje, nebo zastupitelstvo teda doporučuje, aby město teda dočasně ty prostředky využilo nějakým způsobem a až shromáždí informace a podklady, tak aby s tím přišlo na zastupitelstvo a jednalo se o tom na zastupitelstvo skutečně na nějakých podkladech. Jestliže ty finanční nabídky jsou samozřejmě jakoby, řeknu v uvozovkách, kryty obchodním tajemstvím, když to tak řeknu, tak není sebemenší problém, nemusel jste tady dázy možná těch firmání čekat a odkrývat je, ale ty materiály mohly být samozřejmě anonymizované. Není vůbec problém říct, podívejte se, existuje takovýhle typ společností, který nabízejí prodej státních dluhopisů, společnosti XYZ máme nabídky od velkých bankovních domů, které patří do největší pětky XYZ a ty nabídky jsou takovýhle. Dá se to takhle analyzovat, abyste odkryli, ale čekal bych prostě, že už i to základní a primární uvažování bude na základě nějakých podkladů a nejenom tady jako něčeho, co se tady dozvíme takhle ústně na tom zastupitelstvu. Já takhle neumím prostě pracovat. Já tady v tom nemůžu přijmout žádný rozhodnutí na základě takovéhle popovídání. A je mi to líto, že jste nebyli schopni vlastně připravit teda tyhle ty nabídky a ten bod mohl být už dneska podle mě projednaný v jiný hloubce a v jiný kvalitě. Myslím si, že v tom objemu věcí, které v tuto chvíli zpracováváme, nebylo možné pozbírat a zpracovat to relevantním způsobem. Takže ano, jako beru to váš názor. Myslím si, že to, že se to odsune na další zastupitelstvo, není žádná velká újma. A myslím si, že vůbec je fajn, že se o tom bavíme, protože na toto téma jsme se mohli bavit kdykoliv v průběhu loňského roku a ta diskuse se tady neotevřela. Takže ano, vnímám to jako váš podnět, budeme se tím dál zabývat, materiál zpracujeme, ale pojďme se na to koukat tak, že společným zájmem je ochránit ty peníze co nejvíce proti inflaci. Tečka. Tak právě s ohledem, že ty peníze tady leželi několik měsíců za 0%, tak beru ten... To není pravda. Tak beru ten váš faktor času trošku jako zvědět. Ale faktor. Jako ty nabídky, jako samozřejmě, jsou částečně, nebo nejsou úplně jako dané k veřejnosti. A další, jako ta nabídka konkrétní samozřejmě bude, ale prostě říkám, bude to A nebo B, budeme se terminovaným vkladem, anebo relativně revoluční myšlenkou, když podle mě to zase revoluční není, když si koupíme dluhopisy. Já mi to přijde jako hrozně jednoduchá jako otázka. No? A jako řešit, že potřebujeme, jestli se rozhodneme pro cestu A nebo B, konkrétní věci, jako by nedává teda, omlouvám se, nedává mi to moc smysl. Jo, protože ta konkrétní nabídka jako bude, jo, ale samozřejmě můžeme jako diskutovat, jako, to sami jako diskutujeme, jak co s bytovým fondem, jo, taky asi jako diskutujeme, jak se vydáme. A taky nemá tady, jako nemáme tady konkrétní nabídku, jak to upravíme nebo neupravíme. Ale já už jsem se hlásil, pořádku, tady jde jenom o jedinou věc, o čas. A protože to nejbližší zastupitelstvo může být nejdéle za 3 měsíce. V dubnu. Tak to opravdu, ale i přednostně v těch variantách nám předložte, protože ten čas je strašný a čas jsou peníze. Tak. Já nemůžu tady souhlasit, že jsme tomu odsouhlasit už dneska, protože my si tady musíme domluvit o tom, jaké jako zastupitelé za město jsme ochotni s těma našima prostředky, které máme na střádení, podstoupit riziko a úměrně tomu bude to zhodnocení. Všechny nabídky, které jsme získali, jsou indikativní a ty úroky se stejně každý den, nebo každý den ne, ale na pravidelné bázi mění podle toho, jak aktuálně pracují ty finanční trhy. To znamená, že to, co vidíme teďka 1%, za měsíc tam budou ty promile malinko jiný, tím, jak se prostě pohybují úrokové sazby obecně.
Jo. My teďka říkáme, máme nějaké tři první nabídky, dvě jsou klasické na termíňáky, druhá je nějaká jiná, která je malinko jiná a je tam i nějak, jsou tam nějaké i mixy rizikovějších produktů. A my si můžeme teoreticky říct, a my nemůžeme dneska teďka všechny nabídky nužit, ale můžeme si nás teď říct, jsme blázni a chceme nacpat všechno, 100% našich peněz do zahraničních firm v Latinské Americe, protože tam je zhodnocení 50%. A možná nám to vyjde. Předpokládám, že to nebude a že si budeme držet tím konzervativnějším spektrum. Ale to bychom si teďka měli říct právě, proto to přednášíme tady na zastupitelství. Zhruba kde se chceme pohybovat a podle toho budeme zjišťovat ty konkrétní nabídky. A můžeme pak předložit jasně výkyvy, které zase budou indikativní. A to, co tam máte napsat ten úrok, neznamená, že za měsíc ten úrok se nebude hýbat tím, jak se hýbají finanční trhy. Měli jsme situaci, že jsme měli 25 milionů na terminované vkladu za plus minus 3% ročního hodnocení. Teďka navrhujeme, aby se tam navíc přidalo více prostředků, protože zbytek je na běžných účtech, je nulové zhodnocení, prakticky nulové zhodnocení, takže budeme trošku víc hodnocovat naše současné prostředky. A pokud si tady řekneme, jakou cestou máme jít, tak máme čas vybrat ideální varianty, které pak můžete probrat detailně na finančním výboru a jako zastupitelstvo rozhodne. Za prvé, jak velkou část těch našich prostředků jsme ochotni dát na nějaký spořící účty nebo terminované prostě na jakoby zhodnocení a do jak velkého rizika chceme jít. A není to o tom, že všechny peníze bychom ideálně měli utratit za nějaké investice. Vždycky si to město musí nechat relativně velkou částku, protože se může objevit nějaká zajímavá dotační výzva nebo nějaký investiční projekt, do kterého ty peníze potřebuje nalít. A je dobrý, když jenom myslíme, že nemáme půl roku žádný peníze. Takže vždycky bude mít nějaký, dejme tomu, nízký desítky milionů, který musí mít záloze, protože to zhodnocení potřebujeme dlouhodobě. Tak pojďme si teďka říct, jak se tady všichni na to díváme, jestli chceme jít opravdu hodně konzervativní, nebo jsme jít ochotní jít nějakého částečného rizika, protože podle toho se budou určovat ty reální finální nabídky. Tak. Já jsem se mezi tím zvolil. Honzo, děkuji. Počkejte, mi vymeš slovo. Určitě by to tady někdo, prosím, že tady kdo má slovo. Já děkuji tady za to skrnutí. Ale zase platí to, že ty říkáš méně bezpečná cesta, riziková cesta, ale to je... To je popis úplně takhle jako subjektivní a já potřebuji pracovat s nějakými čísly. Já potřebuji znát, dobře, úroková míra je výnos je tady takový. Ty finance tam budou blokovaný takhle dlouho. Rizikovost je takováhle a tak dále, ale my tohle to vůbec nemáme. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Ty říkáš, to je pěkná cesta a to je špatná cesta, ale já nevím, jestli ta pěkná cesta je jako včera položený nový asfalt, nebo je to ještě jako trošku rozmácená asfalt, a jestli ta špatná cesta tam projedu autem, nebo je to jenom pěší na lese. To vůbec není nějak popsané. A já nechci nic jiného, než aby jsme tohleto měli nějak kvantitativně, číselně prostě definovaný. A mohli jsme se skutečně nějakým způsobem už jenom ideově vlastně rozhodovat. Já po vás nechci, že ten úrok bude dneska 5,01% a za měsíc, že bude 5,02%. To je mi samozřejmě úplně jedno, že jo? Ale já potřebuji znát nějaký základní parametry těch produktů. A to tady prostě vůbec jako nezaznívá a to tady prostě nemáme tyhle ty informace. Přinesl jste tyhle ty informace a potom se tady pojďme o tom na tom zastupitelstvu bavit, relevantně bavit. Protože teď je to povídání tam a zpátky, ale úplně o ničem vlastně. Bohužel to tam prostě je. Kratička, rozumím, jenom opravdu, to rozpětí je od jednoho do 30% a bude záležet tom, kolik se rozhodnu tam nacpat peníze a najednou. Ale my nemůžeme získat všechny nabídky, to prostě není reálný. Ale tak aspoň nějaký. Tak ty pověděj, je to všechno jasný, ale teda poslední, ještě Jirka chtěl něco a už to ukončíme. Ještě. No tak víte, odpověděl na to, co jsem chtěl říct, ale já jenom ještě řeknu, že chápu, že to není jednoduché, my nemáme se dneska o čem rozhodovat, vím taky, že to přijde na důchodové zastupitelstvo, že to přijde včas, jo,
A s tím, že já principiálně vidím, že dluhopisy a terminované vklady jsou jediné dvě rozumné možnosti za mě, a do otázky vyšší rizikovosti, do otázky vyšší rizikovosti nemáme právo jít. Já jsem právě chtěl navázat na to, jak nemáme. Že už jste to diskutoval, nebo diskutovali, no, já už jsem toho nebyl, tak asi nějaká debata potom tak byla. Tak jenom bych chtěl na to navázat. A jestli jste to teda zavedli, jestli víte, proč? My máme nějaké rozuzlení snad. Já bych hrozně učíte. Přece, je to konstruktivní. Na tom finanční výboru. Ale takhle nehučíme. Ale já nevím, proč tady. Ivo, hučíte. Aby jsme se pochopili, protože se tady bavíme formální věci. My jsme na finančním výboru řekli naprosto jasný výstup. Nemáme dostatek materiálu, nicméně ty prostředky tady jsou a musíme je zhodnocovat co nejrychleji. Pojďme se dohodnout na tom, že dáme na 3 měsíce na terminovaný vklad, co nejvíc můžeme, protože teď je nepotřebujeme, ať to nestrácí na hodnotě. A do 3 měsíců máme možnost vypracovat analýzu takovou, jako žádá tady můj kolega, aby jsme mohli konstruktivně říct, pojďme konzervativní cestou nebo touhle cestou a rozhodneme to. Ale teď se můžeme rozhodnout o tom, aspoň teda, že tam dáme na termín nějaký, kde budeme mít 5% a 3 měsíce máme na to, aby jsme si připravili materiály. Jestli může... Díky za to schodnutí. Jo, děkuji. No, jsem to měla pustek, ale tak já jenom doplním to, co říkal pan Bittengel. Dělali jsme dnešní dny nějaký pátrání, jak jsme na tom s finančními prostředky na účtech. Došli jsme k závěru, že ta zmiňovaná částka 70 milionů je možná uvolnění na ty 3 měsíce, na ten termínovaný vklad, s tím, že na těch účtech zůstane na ty 3 měsíce plus peníze, které budou samozřejmě přicházet dál, tak jak vlastně pomalu plynou z rozpočtového určení daní, tak tam zůstane přes 33 milionů, jestli se nepletu. Jo, takže to je to dostatečná hotovost na to, abychom mohli bez problémů pokrýt ty náklady, které na ty 3 měsíce máme. Takže jestli souhlasíte, že teda tady ta částka by tam byla, a já teda si s dovolením pokusím teda naformulovat to usnesení s odkazem na to, co teda doporučil finanční výbor, tak to přečtu, když tak, kdybyste chtěli to nějak upravit, tak to doformulujeme. Zastupitelstvo města souhlasí na základě doporučení finančního výboru s uložením volných finančních prostředků města ve výši 70 milionů korun na dobu 3 měsíců na termínovaný vklad u UniCredit Bank. Ta UniCredit Bank je tam zmíněná proto, že ten termínovaný vklad tam již máme, takže bychom vlastně nemuseli zřizovat žádný další produkt, žádný nový účet a jenom využijeme to, co už máme. Tak jestli souhlasíte s... Já bych jenom uvedl, jako nezačneme absolvovat, že to bude legrační, že moje manželka pracuje v UniCredit Bank, na těchto záležitostech, tak to hlásím, ale budu hlasovat. A to nevím, to je jako přímý profil, nemá vás na starost, takže... je to určitě jedna paní z Kralu. No. A určitě nepatří ta paní. No ne, já jsem si říkal skutečnost, tak jsem v nějakém poměru této věci. Tak jo, můžeme. Tomu návrhu teda nechcete nic doplňovat, souhlasíte s tím. Tak budeme hlasovat, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. 15. Proti, zdržel se nikdo. Děkuji za plodnou diskusi. My jsme se ještě bavili o tom, že by to mohlo být nějaké malé doplnění, ukládá vypracování těch materiálů. Dáme to do toho zápisu. Do toho zápisu, zápisu takhle stačí. No, jo. Kdo jste ověřovatelem, tak to tam, pokusíme se to tam vložit do té diskuze. Už jsme to odhlasovali, tak se tomu vlastně nevracíme. Ale jako... Jo, dáme to. Určitě jste to do zápisu. Tak a teďka máme před sebou takový trošku odlehčený bod, nicméně myslím si, že časově možná bude trošku náročnější. Bod 10, pojmenování nové ulice. Dostali jste tabulku návrhy pojmenování, tak jak jsme dostali od občanů. Asi sami vidíte, že některé ty názvy se nedají použít, protože je zásada, že se nepojmenovávají ulice podle žijících osob,
potom je potřeba zohlednit vždycky tak, aby to pojmenování jednak vystěhovalo lokalitu, jednak vystěhovalo místo tak, aby nedocházelo k záměně v rámci města, aby nedocházelo k matení třeba integrovaného záchranného systému. Takže když máme ulici Vltavskou, tak nebudeme tady dělat pod Vltavskou, nebo ulici Karla Hašlera, když máme Hašlerovu. Tak to jsou ty názvy, které se odsečily v té spodní části tabulky bez očíslování. A pak jsme se snažili to sdružit tak nějak, jak se některé ty názvy opakovaly, jako cihelka v cihelce, na cihelce, na hliníku pod hliníkem a tak. A já bych vás chtěla poprosit, určitě jste si to prošli, protože asi jste byli zvědaví, co se pozbíralo. Bylo by dobré, kdybychom se shodli na nějakým jakoby menším počtu těch jmén a o těch bychom si tak jako mezi sebou nejdřív jako hlasovali, abychom zjistili, kolik bodů indikativně, jak je proto takový jako odborný název. Ano, abychom jakoby obodovali ty jednotlivé názvy, které vybereme a z nich potom vybrat, dejme tomu tři, o kterých už potom prostě pohlasujeme a který vyhraje, tak to prostě bude to jmenování té ulice. Ještě bych vás chtěla poprosit, berme to tak, že vlastně tato nová ulice je první, která bude v tom areálu, který se chystá Stanska budovat, že ještě nás čeká ta druhá etapa, kde zase budou nějaký nový ulice. Tak pojďme se na to podívat tak, že třeba pro tu druhou etapu, kde bude nějaká ucelená lokalita, budeme třeba vybírat názvy s nějakým jako spojením, prostě aby to bylo jasné, že tohle to je prostě lokalita nějaká. Já nevím, dám příklad, že je zahradní město a tam jsou ty kytičky, stromečky a tak. Já tak prostě pojďme si na tohle to udělat názor. A já teda dovolím, my jsme teda tak nějak interně si návrh na tři jména a vám dáváme prostor, abyste dovybrali k tomu třeba do těch šesti, o kterých budeme... Třeba tady tři budou... Přesně. Třeba se to bylo ideální. My máme jednou favorita. Máte jednou, tak se uvidíme na sváně. Tak to první pojmenování jsme vlastně vyšli z toho, jak vlastně Skanska teda pojmenovala ten svůj projekt, takže vlastně ta cihelka nám jako úplně nevadí. Potom druhý pojmenování je pod hliníkem, protože to je vlastně jakoby místně to všichni... Ta třetí byla ještě Karla Franty, protože zase jsme si říkali, že je to jako... Jsme se o tom bavili a pod hliníkem nám přišlo. Pod hliníkem, no. Tak to mám teda radost, takže můžeme hlasovat. Tak vy to máte vykomunikovaný taky. Že bude vysvětlovat. My jsme o tom měli připravený. My jsme se na to téma bavili, že to je asi jako jasný místní název. To bude 28 názvů. Veřejnost se zapojila, máme tady nějaký výběr a tady plánuješ podat. Bez volení. Teď se myslel jenom tady. Takže do zápisu, že veřejnost taky se zúčastnila. Tam nic jiného být ani nemůže. Teď je to úplně logické. Teď to není jiný místo tam není než pod hliníkem. Tam byl vždycky hliník. Tak můžeme hlasovat i o eventách. No, ale to je zbytečné. Tady veřejnost, která má názor. Já bych chtěl, abyste už hlasovali. Mě by jenom zajímala pak ta úvaha, jak se budou jmenovat ty další ulice, jak se tam budou... To bude na hliníku. Tady zmínila Petra, tak nahoře budou ucelený třeba nějaký čas. To znamená, ten hliník už se asi neprosadí, protože co pod hliníkem, nad hliníkem, vedle hliníku nic. Ale já jenom chci říct, že
já jsem tam dost blízko toho a vždycky to ten hliník tam byl, vždycky jsme tam běhali. A tohle to je prostě pod tím, takže bych rád taky prosadil pod hliníkem, protože nahoře už budou lokální části. Určitě, já jsem rozhodně pro hliníku, ale jako pak hledám jenom linku a to si myslím, že jde jako s hliníkem. Možná až teďka to je pořád nejenom o tom, až se to nezapomeneme do budoucna, až budou dělat ty nový názvy ulic, tak myslím na to, že těch ulic už je v Lučicích pravděpodobně asi nebude vznikat tolik v brzké době po té skance, tak ať si tam necháme, ať třeba myslíme na to, že máme jako spoustu lidských jako osobností a rodáků, kterých by si zasloužili potom do budoucna. Je to přesně tak, já si myslím, že budeme plánovat ty další, tak jste měli mít takhle rozmyšlený, ostatně už teď máme tu přípravu. A myslím si, že lidských rodáků je v té tabulce poměrně hodně, který by si to jako zasloužili. Takže podle těch dává smysl, aby vás rád přesvědčil, aby jsme mohli se těla zjít. Úplně trošičku, odbočíme. Ještě úplně odbočku, od toho. Ale mě nechá to odbočka, protože krátká ulice. My jsme tady v minulosti několikrát trošku diskutovali a řešili problém s tím, že šroubárna má vlastně jakoby hlavní tak je z ty švenky, ale někdy je to takhle, navigace vás navádí vlastně Vltavskou a Spodem. A říkali jsme, že by vlastně bylo účelný, teda od Chejnovský dolů, jakoby tu ulici nazvat, já nevím, třeba ke šroubárně, aby ty všechny adresní místa v té šroubárně spadly tady do té ulice a zjednodušila se i ta navigace. No ale areál šroubáren je areál šroubáren. No ale on padá, ale myslím si, že kdyby to bylo spojené ještě s tou ulicí, kdyby to tu dopravu jasně navedlo tady do toho místa, tak je to jednodušší. Já se musím přiznat, že ve Vltavský takhle jednou za měsíc tam vždycky takhle vyprovázím nějaký kamion a ukazuju jim a říkám, jo, tak pojďte za mnou, já vás tam takhle navedu. Ono je trošku problém, když se udělá změna jako názvu, že vlastně speciálně v té šroubárně je spousta firm, které tam mají sídlo a je asi potřeba nejdřív se jich vůbec na to zeptat, jestli tímhle tím jako kdyby dobrou myšlenkou, že chceme jako z hlediska té orientace ve městě něco zlepšit, jestli nepřivodíme spoustu problémů z hlediska registrací a nějakého toho. To a ti by to tady ukončil. Jenom myslíte na to a teď pojďme tady zase pod to, pod hliník. Tak dobrý, tak s dovolením teda budeme hlasovat o názvu nové ulice, takže návrh usnesení zní. Já mám ještě technickou, pod hliníkem jako s velkým H nebo s malým H? Takže čtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pojmenováním nové ulice na pozemcích parcel číslo 622/1, 46/5, 47 a 50 katastrálního území Lebky názvem Pod hliníkem. Kdo je pro? 15. Kdo je proti? Zdržel se? Tak, bod 11, předkupní právo na odkup chaty v zahrádkářské osadě. K tomu jste dostali dopis pana Přepelky, který se nás ptá, jestli z hlediska vlastnictví pozemku chceme využít předkupní právo na chatu, kterou chce prodávat. My jsme o tom diskutovali a doporučovali jsme, že o chatu zájem nemáme. K tomu dalšímu bodu, který se nás ptá, jestli tomu novému nájemci zaručíme stejnou nájemní smlouvu na tom, to dokážeme odpovědět, protože myslím si, že dopředu nejsme povinni zaručovat někomu, že nájemní smlouva bude za stejných podmínek. Myslím si, že naopak je třeba přehodnotit podmínky a prostě podívat se na to znova. Takže v tomto duchu jsme se o tom bavili a nechávám tady na diskuzi, jestli k tomu něco chcete dodat nebo ne. Tak, to usnesení zastupitelstvo města nesouhlasí s využitím předkupního práva na koupi chaty na pozemku parcely číslo 506/51 v katastrálním území Chýno. Kdo je pro? 15. Kdo je proti?
Tak, přistupujeme k bodu 12, zpráva kontrolního výboru. Tak děkuji za slovo. Kontrolní výbor. Já už to beru tak děkuji. Kontrolní výbor se tady mezi posledním od posledního zastupitelstva vlastně sešel dvakrát. Jednou jsme měli neoficiální jednání, kde jsme měli vlastně na programu jednací řád, protože těch návrhů od ostatních kolegů bylo poměrně dost, tak aby jsme se vešli do nějakých 4 hodin, vždycky naše jednání trvá, tak jsme si udělali zvláštní jednání k tomuhle tomu bodu, kde vlastně vznikl nějaký návrh jednacího řádu kontrolního výboru, který jsme potom jakoby zařadili do klasického programu jednání kontrolního výboru. K tomu se teďka posunu, které proběhlo 31. Na tomto jednání jsme vlastně měli jako hosta paní místostarostku. Děkujeme za účast, že to bylo takové narychlé, ale vyšla nám vstříc a byla s námi, což bylo jako fajn, protože nám zodpověděla dané otázky. Měli jsme na programu vlastně kontroly usnesení zastupitelstva rady města, zmíněný už jednací řád a bod různé. Děkujeme městu vlastně za vysvětlení veškerých podkladů, nebo požadavků, které jsme vlastně jakoby na město zaslali. Já jsem to tam označil modře v té zprávě. Máme tam i nějaké úkoly zase nové s požadavkem o vysvětlení, je to myslím, že rada 525 a 625, znovu potom požádám. Tak myslím, že to můžeme něco vysvětlit. Jo, je to teda na vás, buď to nějak dáte stejně, nebo teďka si to řekneme a pak bychom to rádi nějakým způsobem do té zprávy zapracovali. Dále vám předkládáme vlastně náš návrh, tím, že podléháme zastupitelstvu města, jednací řád, samozřejmě na vás, zda ho schválíte, či změníte, nebo jakkoliv upravíte. A to je vlastně z mé strany vše. Tam prostor k dotazu. Já teda možná navážu na ty dva červené body, které to máme dovysvětlit. Tak vlastně jsem ráda, že jste sami zaznamenali, že to vánoční osvětlení bylo teda drahé. Nás to zaskočilo velmi, protože když jsme si porovnali, kolik to stálo v předchozích letech, tak jsme v podstatě byli zděšený tou částkou a snažili jsme se vlastně v tom krátkém časovém úseku, který jsme na tom měli, protože vlastně to vánoční osvětlení se instalovalo koncem listopadu, tak jsme se snažili jednak od Maralu tu cenu snížit, to se nepovedlo, a zároveň jsme teda se snažili získat vlastně nabídku anebo vlastně řešení instalace toho vánočního osvětlení od firmy Killer, která to leta letoucí dělala prostě spoustu let zpátky. Bohužel tím, že jsme to vlastně zjistili až v listopadu, tak firma pana Killera už na tu instalaci neměla čas. Takže jsme byli vlastně postaveni, takže jsme se snažili jako získat nějakou nabídku nebo alternativní řešení proti této vysoké částce. A pak jsme byli vlastně postaveni do situace, že buď teda na to přistoupíme, anebo vánoční osvětlení nebude. Přišlo nám jako asi škoda to vánoční osvětlení instalovat, protože když mám třeba těm jednotlivým prvkům určitý výhrady, že to není jako barevně sjednocený, velikostně sjednocený, tak pořád to, myslím, že pro spoustu lidí znamená určitou vánoční atmosféru ve městě, a takže vlastně to byl ten důvod, proč jsme nakonec té instalaci přistoupili, byť za cenu toho, že jsme si byli vědomi toho, že ta částka je vysoká. Nicméně, tím, že jsme se snažili zajistit alternativní řešení nebo prostě získat jinou cenovou nabídku, tak jsem přesvědčena o tom, že jsme dostali požadavku pravidel pro zadávání veřejných zakázek, které stanoví, že v rozsahu zakázky mezi 100 a 250 tisíci bez DPH je potřeba ověřit vlastně situaci na trhu, což jsme udělali. Bohužel prostě v té časovém omezení, které bylo, a v tom vlastně množství firm, které vlastně tyto služby poskytují, se nepodařilo zajistit nabídku nižší. Takže je samozřejmě na zvážení kontrolního výboru, zda toto vysvětlení přijme či nikoliv, nicméně
jsem přesvědčená o tom, že strany nás, jako to máme čisté svědomí, že jsme udělali v tu chvíli maximum, co jsme udělat mohli. Já spíš, ale že budeme... to na zastupitelích, my podláme zastupitelstvu, my jako jsme ukázali, no, jo, jo, a teď no, je, nevím, jestli to ostatní kolegové přijmou a řeknou, že to je v pořádku splněno. Já jenom vysvětluji, prostě, jak jsme postupovali a opravdu ta částka se nám nelíbila. Snažili jsme se prostě to nějakým způsobem snížit, bohužel prostě se to nepodařilo. A věřím, že v tom letošním roce prostě se podaří to buď s Maralem nebo s kýmkoliv dalším vyjednat třeba na rozumnější cenu, nebo omezíme prostě instalaci těch prvků, jich je hodně. Budeme na tím přemýšlet. Dělali jsme si v tuto chvíli pasport, tak jak je to bylo rozmístěno, budeme chtít k tomu přistoupit i trošku jiným způsobem, aby to bylo trošku sjednoceno, aspoň v těch věcích a tak dále. Takže jsme se tím poměrně intenzivně zabývali. Ano. Já bych jenom ráda doplnila, sice jsem na to kontrolní výbor neptala, ale jenom k té částce, že mě osobně taky překvapilo, jak je to strašně vysoké, ale ne, nedávala bych to na vrub té firmy, která se o to stará, která to instaluje, ale spíš na vrub tomu, že používáme prvky, které jsou vzájemně nekompatibilní, jsou různé, máme tady několik různých typů a velikostí vánočního osvětlení, každý ten typ patří na jiný typ těch zavěšovacích háků. Ty zavěšovací háky se tam pokaždé instalují místo toho, aby tam už byla ta příprava na to, aby se tam jednoduše jako zavěsilo. Takže vlastně proto je ta montáž a demontáž takhle nákladná. A časově hodně náročná. To trvá týden. Tak to je za mě takhle zastupitelé slyšeli. A k tomu dalšímu bodu, no, teda, co se týká toho Parexisu, který jsme tady vlastně zmiňovali, no, už v prosinci, že jsme ho pořídili, tak tam je jako samozřejmě ta částka 101, že tím jsme jako přelezli přes tu jakoby částku, co je v pravidlech, do těch 100 tisíc. Ale ono je to částka, která je složená ze dvou částek. Ta tisícovka byla jako poplatek za jako instalaci nebo rozchození toho systému. A těch 100 tisíc je 5x 20 tisíc ročně. Jo, takže si myslím, že z toho do toho pohledu ta pravidla překročená nebyla, protože jsme tímhletím nákupem zajistili službu na 5 let. A kdybychom ji kupovali na jednotlivé rok, tak by nás to stálo každý rok 40 tisíc. Takže tam je úspora prostě každý rok 20 tisíc. Ještě bych jenom doplnila, zároveň jsme si tu částku, kterou nám nabídl Corexis, porovnali s částkou od podobného produktu od firmy Aspy a ta částka od toho Corexisu vycházela líp. Můžu? Ano. To není 101 tisíc, ono to je, ano, jako básnu číslo 120, 130, ono to je v té smlouvě, je tam ještě, že to bude během těch 5 let navýšťat po inflaci. Ne, máme za 5 let, no to bude až po těch 5 let. Ale to 120 nebo 130 ve finále. Ne, my jsme zaplatili... Je to smlouvě tam. Ale my jsme zaplatili tuto tu částku na těch 5 let. Na straně číslo 2 to znamená, že to bude nadůstat ještě navyšováno. No, ta částka už byla zaplacená, byla to jednorázová platba, takže nemůže nadůstat. Já jsem si tu smlouvu čet, taky to bude to bude 120, 130. Vidíte. Jo, vidíte se na stranu dvě nahoře, to tam napsané. Takže to bylo ti částce zásmy, které chtěli by si přes 200 tisíc? To bylo za jednu licenci 40 tisíc, nebo nějaká taková částka jako kolem 40 tisíc, když to tady to je licence, která je pro 5 uživatelů současně a až 10 uživatelů, kteří to můžou používat. Takže jsme tím poprvé vlastně potřeby celého úřadu. Tak, jestli to takhle stačí, jako vysvětlení, to nebude muset dávat písemně. No, takhle to stačí, já tam takhle napíšu a potom asi nějaký ten výkonný byl, tak bych to předal kolegu. Dále vám teda předkládám návrh jednacího řádu, pokud tomu máte nějaké dotazy, je to vlastně nějaká shoda mezi námi všemi kolegy, vlastně, kteří fungují v tom kontrolním výboru. Návrhu tam bylo poměrně dost, říkám, to jednání trvalo 3, možná 4 hodiny, už si přesně nepamatuju.
a vlastně opíráme se tam vlastně o to, že pomáháme hlavně zastupitelstvu a ty úkoly tam jsou dané, úkoly plněné zastupitelstvem, určené zastupitelstvem, kontroly usnesení a tak dále. Myslím si, že kontrolní výbor pracuje dobře a vidíte tu zpětnou vazbu, že fakt to tak hlídáme a nějaká zpráva vždycky bude. Tak prosím, nějaké dotazy k tomu. Tak jde dva malé dotazy. Mm-hmm. Ten článek 4 tam je jedná, výbor je neveřejné, bod 2. Ano. A bod 7 tam přece rozhoduje přizvaný hostek na jednání výboru, že? My to máme vyšlený, že to teda bude někdo zvedení jako interně. Tak. My jsme teda jednání kontrolního výboru pojali neveřejně, to z toho důvodu, že fakt se tam projednávají třeba nějaké věci, které by někdo mohl třeba ovlivnit, bylo tomu taky v minulosti, takhle jsme se shodli. O tom přizvání hostů je to vždycky do vysvětlení. My jsme rádi, že paní místostarostka si našla čas a přišla tam, že nám vlastně k těm usnesením, protože to je taky, možná to jsem trošku zapomněl, dovysvětlím nebo poprosím, aby nám k tomu něco řekla, protože mnohdy třeba ty usnesení jsou takové jako krátké, strohé, třeba z těch rád a není tam úplně dovysvětleno, o co se jedná, o jaký problém, proto jsme byli rádi, že tam paní místostarostka byla a že nám to jako dovysvětlila, jo, aby jsme nemuseli rozklíčovat celou radu a o čem jste se bavili a jaký je ten závěr, protože to tam není až tak jakoby dovysvětleno v rámci toho usnesení. Ty usnesení jsou taková prostě jednoduchá asi, jak by měla být, ale mělo by tam aspoň o co se jedná nebo co bylo důvodem toho bodu. Jo, proto jsme byli rádi, že tam byla. Jo. Třeba potom bude paní starostku, nebo pana místo starostu, nebo sebe, nebo jako zastupitelů. Tak. A ještě teda jeden drobný dotaz, proč vlastně teda bylo přistoupeno k tomu, že to má časový rozhled, a to znamená, že se to dělá o jednací řád nebo statut, ale to asi jako jedno. Jako já si teda to nechci, my jsme teda vzali ty potaz. Nový výbor vlastně nutili teda vydat nový. My jsme teda vzali potaz radu kolegy tady z ODSky, který vlastně fungoval vlastně v Roztokách, ve finančním výboru. A on nám řekl, že vlastně ten výbor, v kontrolním výboru, že vždycky si to schvaluje sám, třeba nové vedení města bude mít jiný návrh pro kontrolní výbor, to zastupitelstvo řekne, že kontrolní výbor chce, aby kontrolovalo něco úplně jiného, podléháme zastupitelstvu, proto jsme to dali na tu časovou tu, a ten další nový kontrolní výbor si zase ty pravidla buď nechá a schválí, anebo zastupitelstvo vymyslí jiné pravidla, nebo jiné úkoly, které bude plnit v rámci svého standardního provozu. Proto, jo, to jsme dali fakt zapravdu. Samozřejmě i ten nový kontrolní výbor nebo finanční výbor, i kdyby to neměl časové omezení, on si to může jinak jako zhodit, že jo, my jsme to tak dali na tady tohleto, protože říkáš, že to takhle dělají tam, tak jako to. No, bylo, že to je ne tak obvykle, no, tam se tam, ale jako určitě to nerozporu. Já jestli mohu, tak děkuji za zprávu. A chtěl bych kontrolní výbor poprosit, tak jak jsme se tady dohodli o podporu nebo pomocnou ruku vůči městu. Rád bych teda ještě navrhnul dvě doprovodná usnesení. A to, že zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami veřejných zakázek malého rozsahu realizovaných v roce 2022. A zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami smluv města uzavřenými v roce 2022. Máte něco proti tomu, že bychom hlasovali jako o celku o tom usnesení, nebo chcete hlasovat po částech, po těch třech jednotlivých? Po částech. Po částech. Protože to bude nějaký doplněk, který nemáme žádný podklady a odvodnění. Pane Dobeši, ještě. Jestli bych to mohl říct, a poznámka tam teď zaznělo jako kontrola smluv, jakým jako slova smyslu, jako že si to dobře napsaný, nebo si jsou splněný, nebo no, zejména kontrola plnění smluv a zejména kontrola toho, jak jsou smlouvy na městě evidovány a tak dále. Takže evidence smluv.
No ano, taky, ale to spolu už jste souvisí, čili to kontrola skutečně smluv, které byly uzavřeny v roce 2020. Já bych potom asi možná poprosil, když to teda zastupitelstvem projde, tady tyhle ty dva úkoly, jestli byste mi teda k tomu nenapsal ty blížší specifikace, jak se ptá pan Dubeš, aby to bylo daný pro nás. OK. Jo? Jestli to můžeš ještě zopakovat, tady ty pod usnesení. Já to taky nemluvám. Já to taky nemluvám. Zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami veřejných zakázek malého rozsahu realizovanými v roce 2022. Zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami... Počkej. Ale ty snopis neumí nikdo. Ona sice píše všema deseti na klávesnici, ale už to nestačí. Vidí kustu musí na 50. Takže zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolou. Kontrolami veřejných zakázek malého rozsahu a realizovanými v roce 2022. Zeptám se, tam bude nějaká částka, nebo co to je zakázka malého rozsahu, do těch 100 tisíc, nebo? No to je podle zákona. Podle zákona, vyloženě podle stavby zákona. Jasně. A to druhý bude, že zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor. Kontrolní výbor, kontrolu. Kontrola my smluv města uzavřenými v roce 2022. Můžu, Lukáši, to znamená, že vy předmětem ty kontroly z toho dobře chápu, bude i komise pro otvírání obálek, k tomu ty podklady, dále komise výběrová plus následná realizace. Jo, tak to chápu já. Jo, to je poměrně značné. Kontrola veřejného, tak jo. Jo. Pane Dobeši. Někdo teda musí dát podklady. Já hnedka uslovím vedení města o zaslání podkladů. Někdo osoba musí být jiná. Zaslání bude asi obtížné na rovinu. To se bude to muset sem přijít. No, nebo připravit podklady. Ale že bychom vám to poslali v krabici. Ne, tak ne, jako já jsem zaslání podkladu jsem myslel jako přípravu podkladu, takže pokud nám je tak dáte v krabicích tady do úřadní síně, tak my si s tím nějak... Já myslím, že ho otevřeme večer. Jo. Takže budeme hledat. A mapa bude nějaká? Něco máme, ale jestli je to všechno, to nevíme. To říkáme na rovinu, že ta evidence... Ale to vyřešíme. Tak vzhledem tomu, že jsem v práci, to tak vypadá na měsíci. Ale... Jo, dobrý. Tak se vracím teda ještě k tomu, jestli teda hlasujeme po částech, nebo v tom usnesení jako celku. Návrh tady zazněl. Po částech, tak dobře. Někdo říkal tady zase, že ano? Máme hlasovat. Po částech, tak dobře. Takže ta část A. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis kontrolního výboru ze dne 31.2023 a schvaluje jednací řád kontrolního výboru města Lipčice nad Vltavou pro volební období 2022 až 2026. Kdo je pro tuto část usnesení? 15. Kdo je proti? Držel se? 2. Tak, část B. Zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami zakázek, veřejných zakázek malého rozsahu realizovanými v roce 2022. Kdo je pro tuto usnesení? 12. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tak. Pan Přemížek, pan Betengel a Jirka. Ale ještě u toho tady jednacího řádu. Tam je ještě počkej, ještě se nedokončili hlasování. Část C. To si měl říct, než jsme začali hlasovat. Zastupitelstvo města pověřuje kontrolní výbor kontrolami smluv města uzavřenými v roce 2022. Kdo je pro tuto část usnesení? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tak,
Takže usnesení ve všech třech částech bylo přijato. Tak. Takže tak, tak, ten jednací řád je od roku 2022 je 2023, že tam je nějaká kolize časová, že zpětně koupíte. Je tam napsáno volební období. Volební období. To vázaný na volební období, jak je to v pořádku. Tak, bod 13, zpráva výboru dobové města. Materiál, jak jste obdrželi, byť omlouvám se na dvakrát, zápisy z obou jednání výboru a jednací řád, který jsme schválili v lednu. V těch zápisech, myslím, je dost patrné, čemu se chceme ve výboru rozvoje města a strategického plánování věnovat. Asi, abychom to nezdržovali, spíš se zeptám, chcete se něco doptat k tomu, jestli máte něco za připomínky k tomu jednacímu řádu, který byl zaslaný. Nikdo? Tak s dovolením, abychom to neprotahovali. Přistoupíme k hlasování. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis z jednání výboru rozvoje města číslo 1 ze dne 19.12.2022, zápis jednání výboru rozvoje města číslo 2 ze dne 23.1.2023 a schvaluje jednací řád výboru územního rozvoje a strategického plánování. Kdo je pro toto usnesení? 15. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Tímto jsme splnili takovéto základní nastavení programu a přistupujeme k bodu. Ještě můžeš ještě jednou si přečíst jenom pro jistotu to usnesení, protože myslím, že jiný než je to. Já jenom se zeptám, proč se tady to nazývá vývoj rozvoje města a tady to nazýváte vývoj územního rozvoje. No to je. Celý ten, tam je to jako zkratkovitě. Ten název je strašně dlouhý. Je to výbor územního rozvoje a strategického plánování. A tady máte zápis jednání výboru rozvoje města? Jako v názvu. V názvu. Tak. Ne, mě to jenom takhle to. Je to zkratka. Jako domluvě. Že si to to. Ne, aby se nežděl všude jako vlastně chybě nějaký písacký, když to tak řeknu, tak ať se to pak všude uvádí. Jestli vás nebude vadit, tak když budu mluvit o výboru, tak budu mluvit o výboru rozvoje města jakoby ve zkratce. Nebo se někde bude objevovat třeba zkratka na někdo vodomno, tak jak to bylo předtím, ale prostě teď jenom je to strategický plánování, jo. Je to tak, takový dlouhodánský, tak jestli vám to nebude vadit, když budeme používat takovouhle zkratku, tak... A nebo budeme uvádět se dělat, mě to je jedno, jak budete chtít. Děkuji v každém případě za připomínku. A v tom návrhu teda je to... Výbor územního rozvoje strategického plánování. Ne, myslím, to znění toho usnesení. Usnesení. Jednací řád výboru územního rozvoje strategického plánování. To, co jsem rozesílala, tak to tam nebylo v materiálu takhle celý, ale teď pak jsme to opravili podle toho, jak se nazývá ten zápis. Zápis a jak se nazývá jednací řád. Budeme to psát teda celý. Nedošlo k mýlce, jo. Ale je to, jo, je to ve shodě s tím, jak je ten zápis pojmenovaný. Ne, mě nejde o ten název toho zápisu, mě jde čistě o to znění toho usnesení, protože podle mě jsem četla jinak, než je v tom návrhu. To, co bylo v materiálech, jsme potom doplnili o to, že vlastně jsou dva ty zápisy, schvalují se dva zápisy a byla tam původně jenom zpráva o činnosti. Jo. Je to, aby to bylo vlastně stejné, jako je zápis z finančního výboru s odrovně, aby to mělo jakoby stejný řád, tak vlastně nakonec jsme se s Ivanou po dohodě domluvili, že to vlastně nepřeformulujeme a já se vás na to upozornil, to se teda omlouvám. Mě za to zarazilo, teď jsem... Tak, bod různé, poslední bod. Já se ještě nejdřív zeptám, jestli zastupitelé něco mají do bodu různé. Ne. Tak dám prostor veřejnosti, pan Dobeš. Já bych měl poznámku. V minulém zastupitelstvu jsem se o to zmiňoval a tak bych pokračoval na tohle teda. Tohleto zastupitelstvo v tohletom volebním období zvolilo tři výbory.
10 komisí. Výběrová komise, teda nevím, jak je personálně zatím, jestli už je to dělá. A je to docela jako dost komisí, dost výborů. A na tom minulém předmluvním zastupitelstvu bylo stanoveno, kolik, jaký budou výše odměny těch zastupitelů. Kdyby se to bralo jako, že každý měsíc půjde zastupitelům a pracují nějaké částky, tak by to byly 10 tisíce měsíčně, 100 tisíce ročně a potom miliony za rok. Myslím, že by některé ty komise pracují průběžně, jak jsme to registrovali, kontrolní výbor asi bude to dělat, i nejenom tenhle ten, ale některé to mají jako nárazově. My jsme i s paní místostarostkou jsme na to narazili na našem kontrolním výboru, že by měly být nějaké stanovené pravidla pro vyplácení odměn. Ty, které výbory nebo komise spíš teda pracují jenom jednou za čtvrtého odboru osoba, tak by měly být stanovené pravidla pro vyplácení těch odměn. Taky jsem zaregistroval informaci, že třeba předseda dříve komise třeba výboru nahlásil, pracujeme, vyplatí odměny a tak dále. Ale tyhle ty pravidla jako nevidím, kde byly stanovené. Takže krát by se taková prováděcí vyhláška k těm odměnám, aby bylo kdy komu vyplatit odměny. Není možný, aby třeba seděli a čekali, až jim přijdou peníze na účet. To je jako nejde. To je jedna věc. Druhá věc je... Můžu na to rovnou odpovědět, ať to máme po částech, ať to nezapomeneme. Nebo týká se to ještě komisí, pane Doběše? Týká komisí. Tak pokračujte. Potom se jedná o to, že jak byly ty ustanovené ty komise a výbory, já osobně nevidím jediný důvod, proč by ve dnu se nemohly jednotlivý ty řekněme, komise hlavně, sejít, řekněme, jednou, proč. A proč by nemohl vzniknout nějaký první zápis, kde každý ten člen nebo členka z toho komise si řekne své představy, prostě udělat takový ten úvodní zápis. Já jako nevidím důvod, proč teda nejsou na webu města, řekněme, jsou tam z těch 13, jich tam je asi 5 nějakých zápisů, že se něco konalo. Takže a jelikož komise patří pod nebo jsou poradním orgánem Rady města, tak bych chtěl požádat Radu města, aby řekněme přitlačili na tyhle ty své poradní orgány, aby se sešly, aby vytvořili nějaký ten úvodní zápis, kde by bylo vidět, že chtějí nějak fungovat. Tak k fungování komisí bych řekla to, že všechny komise se už sešly, některé komise se sešly několikrát, některé komise se v příštím týdnu třeba sejdou už po třetí. Nemám pocit, že by nepracovaly, naopak zatím to vypadá tak, že nám budou opravdu platnými poradními orgány. Zápisy z jednání komisí si budeme vždycky brát na radu. Máme to teď s takovým balíčku, ale chceme s nimi pracovat tak, abychom si vždycky z těch zápisů jako vytáhli nějaké závěry a doporučení a to s tím potom nakládali. Na webu města máte některé zápisy, některé tam pravděpodobně ještě nejsou. Možná, že tam ještě nejsou některé zápisy z výborů, nicméně ty orgány pracují. Takže já bych vlastně zatím chtěla tímto poděkovat všem těm členům komisí a výborů za to, že nám pomáhají to město dál jakoby vést a směřovat ho. K odměnám. Odměny jsme si schválili na předchozím zastupitelstvu, nebo tom některém z těch minulých zastupitelstv. Ty odměny budou vypláceny měsíčně. Pravděpodobně začneme, přestože některé ty komise byly jmenovány už v průběhu listopadu a prosince a některé se už opravdu i v těch měsících sešly, tak ty odměny začneme vyplácet, to se ještě shodneme, ale pravděpodobně až za leden. Ty měsíční odměny, ty odměny budou vypláceny měsíčně a pokud tady žádná jakoby pravidla další pokyny pro předsedy, ať jsou odměny vyplaceny
v tuto chvíli neplánujeme. Je to nastaveno tak, že jde o měsíční odměnu, stejně jako to mají zastupitelé. Pokud někteří členové, nepředpokládám, že se to bude jakoby dít, ale pokud by byli tací, kteří by jako nechtěli v té komisi dál pokračovat a projevovalo se to tím, že nebudou aktivní, tak předseda má možnost navrhnout radě města, aby dala podnět tomu danému subjektu, který ten člen zastupuje, aby tam navrhli někoho jiného. Tak, a teď teda. Já bych jenom rád doplnil těm otázce zápisů, tak z těch všech komisí jsou aktuální zápisy v roku 23. Všechny obě dvě komise, které vedou lidi od nás, plus mediální komise, kterou mám na starosti já, tak ty už jsou navedu, chtěl říct tam. Můžeš mi To je dobrý koaliční partner, že jo? Pochválí se jako nevedu. To neznamená, že tam jsou zápisy z těchto tří komisí, jsou tam samozřejmě i z dalších komisí. Ale taky ze spousty tam nejsou teda. A můžete mi teda uvést, které tam nejsou? Nemůžu, protože jsem vypnul počítač. Já věřím, že tak aspoň polovina komisí tam nemá ty zápisy. Školská tam třeba není, sociální tam nejsou zápisy. Ale spolka tam nejsou a té moje samozřejmě máme hodnosti. Ne, to se nechce zrovna, teď prostě půlka jich tam. Tak já bych vám řekla, já uvedla to na pravou míru, jsou tam, byly tam vloženy dnes nebo včera. Jo, to, že sociální komise se sešla se to třikrát, jsou z toho i ty zápisy, já bych nedávala jakoby výtku předsedkyni sociální komise, která zrovna pracuje jakoby nejvíc, že ještě ty zápisy nedoputovaly na město. Jo? Tak asi doputovaly radě města, předpokládám. A asi rada by s nima měla nakládat, takže dávat máste, aby je tam, to asi jde spíš za radou města, určitě nezapadnila svého. Ne, to tady za mnou, protože já jsem nebyla schopná vymyslet, komu mám poslat a na tom jsem se zasekla, takže mi tam tak hezky zůstaly. Jasně, nicméně pro nás jsou zásadní ty výstupy, jo, pro nás jsou zásadní ty výstupy a to, že ty komise pracují a že nám dávají i mimo ty zápisy nějaké podněty. Abych si dovolil nesouhlasit. Ještě dopověděl bych tomu, jenom ještě, a teď asi předběhli. Jenom k tomu principu práce chrání pánbu, abych někoho mentoroval. Není to jenom o to, že by rada měla zhruba ty komise, ale ty myšlenky, které vznikají v radě, budou zadány komisím a ty komise odpoví. Jo, tak asi, jo. To není jenom, že fungují samovolně, oni na základě řízení rady. Na druhou stranu, jako si myslím, že ty komise již fungují. Třeba až jste se o to přihlásila, nebo jste to neměl, tak vy jste samostatný, svéprávný, napište to, co tam děláte. Pane Dobeči, to probíhá a proběhlo. Ale nemusíte čekat, až vám to schválí rada. To je úplně, že jste samostatný. Ne, není to tak. Komise jsou poradní, ne, vy jste ve výboru a výbor je samostatný orgán, respektive podřízený zastupitelstvu. Komise jsou poradní orgán rady. Ty výstupy od komisí jdou hlavně k radě. Rozhodně jsou své právní všichni, kdo tam jsou v těch komisích. Když tam se dělou k něčemu, dělou, na čem se poradili, dají vám zápis, dají ho na web a obyvatelé vidějí, co se tam probíhá. A to, co se týče toho finančního, to já taky bych rád, abyste na tím zapřemýšleli, protože není možné, aby třeba komise pětičlená seděli, aby dostali odměny. A to s váma úplně přesně souhlasím. No, to jsem rád. A co s tím děláte? Ale oni přesně tak, já jsem jako v úvodu řekla, že děkuju všem členům komisí, že pracují a zatím to funguje jako dobře. Ještě tady jsou. Ano. Martina, nebo Honza, promiň. Přesně, třeba studuj. Já se počkám. Pane Dobeš, já vám na jednu stranu rozumím, na druhou stranu nechci se vymlouvat na to, že začínáme, ale skutečně v některých věcích začínáme. A třeba v naší komisi bylo strašně důležité, že jsme si museli ujasnit, co můžeme a co chceme zveřejňovat. Protože se dotýkáme věcí, které se týkají GDPR, týkají věcí, které nechceme zveřejnit. Takže to byla jedna věc, na které jsme se zasekli, své právní jsme, ale chtěla jsem jenom říct, že ta práce, jak se to vnímá, těch komisí není jenom na tom, když tady sedí.
ale vlastně všichni, co tady sedíme a jsme členy těch komisí, tak pracujeme v průběhu. Takže to není jenom o těch čárkách, že je závis, že se komise sešla, ale v podstatě my po celou dobu, co vlastně jsme v komunikaci s radou, tak jsou věci, které řešíme průběžně a neřeší je sám předseda, ale spolupracuje s těmi členy. Takže nejenom to setkání samo o sobě je výstup nějaký práce. Tak jsem jenom vám chtěla říct, že to, že třeba jsou zápisy jednou za dva měsíce, naše komise se v tuhle chvíli schází teda každý měsíc, ale myslíme si, že časem trochu rozvolníme, že to je hodně, tak i když jsme se scházeli jednou za dva měsíce, tak my v průběhu těch dvou měsíců stále pracujeme. A doufáme, že to teda bude do budoucna jako vidět, ale jenom jsem takhle chtěla obhájit ty lidi, co tam sedí, že to neznamená, že dělají jenom ve chvíli, kdy jsou tady. Technická poznámka, pokud se bude plat měsíčně, tak musíte schválit měsíčně. Pro mě já bych řekla, že to, že se to vysvětluje Honza. Tak jenom ty finanční stránce, protože jako je to důležitý. A možná se zaznamenal, že vlastně ty odměny členů komisí se schvalovaly nové nastupitelstvo na dvakrát. Protože my jsme na to mysleli, že každá komise není stejná, to není může být nějak honorovaný. Bohužel my tady v tom máme svázané ruce, protože to zákonní omezení jsou tak nalinkované, že vlastně my jsme hledali nějaký balanc mezi tím, kolik se může dělat zastupitelů, kolik se může dělat veřejnosti, jsou tam prostě omezení. Proto jsme to dělali na dvakrát. A pochopitelně víme o tom, že některé komise už z principu jako mají té práce víc a očekává se, budou pracovat víc a některé komise práce mají méně, anebo jí mají třeba jenom nárazovější, je to párkrát do roka, mají hodně práce a zbytek času jakoby tolik nepracují a některá to má průběžný původ. Bohužel nejde to stanovit tak, že by každá komise měla specifický odměny podle toho, jak hodně pracuje, přitom je jeden paušální odměna. Takže proto jsme hledali nějaký rozdílný balance. Každopádně my to víme, že ty komise jako pracují a i ty komise ty různě lidi pracují jinak různě intenzivně. Bohužel nemáme moc jakoby reálnou možnost jak to finančně ocenit přímo, ale snažíme se minimálně aspoň těch poděkovat těm lidem. Takže tím to bych vám rád poděkoval. Můžu ještě doplnit jenom, že ta odměna těm členům komisie je 500 Kč měsíčně. Takže jenom aby tady nedošlo nějaký milice, se tady bavíme o nějakých a ještě hrubého, z toho se odvádí ještě sociálně zdravotní pojištění. Aby jsme tady nedošli k tomu, že se tady odvádí nějaký tisíce za něco. Tam někdo jako na tu certifikaci se očekává, že něco jako vytvoří, že tam jde s nějaký představou. Určitě jo, ale tady to několikrát zaznělo, že ta práce není o tom jenom sejít se tady a v tu hodinu tady pracovat. Vždycky tomu věnujeme ve své volném čase a pracovním čase jiným. Čas. Pan Urbánek se hlásil ještě. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, jestli bylo taky zasedání stavební a investiční. Bylo, to jsem se s vámi právě chtěla domluvit, protože vám nedoputovala na ten mail, nám se to vrátilo, nebo teda kolegovi. Takže to musíme napravit, byla jenom ustavující takový základní informativní. No, ale to je pro mě důležitý, že jo? Tak jsme se několikrát potkali. Já jsem si na to vzpomněla až dneska. Teďka, až se vidíme, tak... Dobře, tak já řeknu vám mail. Můžu to vám, ale tady x lidí můj mail zná. A já jsem ho taky znala, ale prostě se to stalo. No já mám jiné, já mám už asi několik let jiné. Aha, možná. Protože tam byla jako plná schránka, no, se to vrátí. Takže, můžu technickou, tedy Vladimíre, na tvoji aktuální stránku pan Vašica vysvětlil, že to zaslal, a přišlo mu zpátky technická zpráva, že schránka přeplněna. Ale pan Vašica mě osobně nezná, tak už za tebou nedošel. No já jsem se chtěl zeptat, kde je předseda, třeba nějaký spojení na něj. A jenom jsme se představovali. To je jedna věc. Potom jsem chtěl říct těm finančním prostředkům, že já tady nejsem žádný velký odborník na tohle, si myslím, že by slušela diverzifikace těch prostředků, to znamená, až se budete rozhodovat, tak to nedělat na jeden balík, ale něco na státní dobu. A potom mě tedy, co mě tedy vzalo, takže tedy 3 měsíce, 4 měsíce, půl roku, 3/4 roku, ty peníze jsou volné a nejsou alespoň na terminovaný vkladu. To město přišlo o 100 000 Kč. To nejsou měsíce, to asi bych řekla, že možná bude v řádu roku. No, tady padlo, že nějakých 70 milionů se může dát a termínový vklad. Takže to mě překvapuje, že už se dávno nedalo. A to je to. Můžu. Ale počkej, teď mluvím já, ne? Dobře, souhlasím. Takže si myslím, že je to rozhodnutí třeba starostky, aby řekla, dejte to zatím, než se sejde zase příští. To nemůžu rozhodnout, ne?
jak to zastupitelstvo? Musí rozhodnout zastupitelstvo, aby jsme neporušovali zákon. Dobře, to je jenom můj názor. Ale jako díky za to. Názor, prostě, tady jak jsem slyšel, že příští zastupitelstvo rozhodne to. Prostě čas, tady jsou peníze. Terminovaný vklad je u Unicred Bank, myslím, že tam bylo 25 milionů. Takže tam nebyl jakoby ten velký balík, který tam mohl být. To jsem si myslel, že by měl být. Tak, takže a proto jsem... Dobře, to já jsem řekl, vy se zařídíte, že jo, to co nepotřebuju, abyste si to zhodnotovali. A potom poslední věc, kterou jsem chtěl říct, jestli zastupitelstvo uvažuje o úsporách energií, jo, jestli... Například stále jsou osvětlený kostel. Nevím to. V dnešní době to není jenom o tom, že uspoříme 3,50. Jo. To je o tom, že jsme kolegiální vůči tomu státu. Vůči všem, že šetříme energie na tohle. Jestli budeme pokračovat taky v LED osvětlení, že, tak to by taky bylo docela dobrý postup. A co takhle ty soláry, jo, tady máme svět, máme ty budovy, střechy, které já bych řekl, že jsou téměř všechny vhodné na výstavbu soláru. To jsou hlavně dotace. Všechno. Kolik máme času tady, ve 3/4 na 9? Ne, stručně. No, já nemůžu se mě odpovídat, potřeba se zařídit kvůli tomu. Už jsme tady v Lutících měli člověka, který prošel všechny městské budovy nebo většinu městských budov právě s cílem najít jako úspory, nějaké jako zateplování, tak provozu typově to řízení budovy, kdy je dobrý zasínat centrálně, vyměňovat svítidla a tak dále. Tohle už proběhlo, dostali jsme jako nabídku, která pokračuje, která bude zavedena. Ohledně veřejného osvětlení měli jsme tady člověka z ČEZu, se kterým jsme řešili přesně to, jakým způsobem se ideálně o veřejné osvětlení postarat, tak aby to město pokud možno nestálo nic, ale včetně sloupů a vedení, který je potřeba vyměnit, což je docela nákladná věc. Nicméně i tohleto řešíme společně s ČEZem a tam počítáme s tím, že to vyměníme s hladkama. Všechny tyhle věci se snažíme dělat ideálně formou EPC, to je na energetických úsporách, tak aby to zase město stálo stejně, jako to stojí dneska. Ale měli jsme lepší technologii, kterou zaplatíme tím, že budeme platit stejně jako dneska, ale za těch 10 let, až se to odvědí, to dostaneme do majetku kvalitnější. Další věc, třeba ohledně, není to jenom ohledně úspor, ale je to i třeba nákladů. Víte, že jsme vyhlásili, že jsme začali nakupovat pro školu budovu úřadu a pro mateřskou školu plyn na burze. Což při dnešních cenách už dneska znamená, že to vyjde zhruba o 200 000 levnic, než kolik by to bylo, kdyby jsme to platili napřímo. Chceme podobné věci dělat s elektrikou, akorát tam ještě platí v tuhle chvíli smlouva, takže tam to pro letošek nešlo dělat. Mimochodem u toho plynu tam se můžou přihlásit i městské jakýkoliv firmy blčící pro další nákup. Takže máme smlouvu do konce letošního roku, to znamená, že pro další rok je možný i do toho kolektivně přidat soukromníky, tak bychom dostávali lepší cenu. A tak dále, takže úspory a na tom se pracuje. Tak. Ještě no, ne, jak jsi mluvila o tom, o té kolonii nebo o těch bytech, aby z nás jako přímo, aby jsme se spoluúčastnili na nějaký přípravě nebo tohle, že by stálo možná za to, protože možná některý lidi ani nevědí, jak to tam vypadá, protože tam se nedostalo tolik lidí. Neříkám úplně prohlídku, aby tam tím lidem prostě celý zastupitelstvo postupně nějak chodilo, nebo nevím, to je na zvážení. Spíš nějakou pasportizaci, protože ono nejde ani úplně o prohlídku. Vizuální jedna věc a potom technická druhá. Všichni jsou úplně staveři, tak říct, jaký jsou tam ty rozvody, jestli jsou v dobrým stavu, nejsou a takovýhle, takže nějakou pasportizaci nebo něco takovýhle, jakoby těch, a možná nejenom těchto bytů, ale všech, jestli by se neměli jakoby... To určitě chceme dělat a právě to, jak jsi zmínil, že tam nemůžeme naběhnout všichni, to je přesně jako celková záležitost, takže máme to v plánu ve spolupráci se Stromem. Bychom rádi si udělali názor na každý jednotlivý byt, protože ještě stále dobíhá spousta nájemních smluv, které jsou, prodlužujeme po půl roce. A vlastně, když nám tam doputuje ta žádost, tak vlastně nevíme, co ten byt obnáší. Víme, jaká je výměra
a víme zhruba z nějakého už jako krátkého kontaktu s těma lidma, co potřebují, na co si stěžují, nebo jaká je historie, to zase víme od Andreje Mostkový ze Sprovy. Nicméně ta pasportizace i takovou vizuální prohlídkou za doprovodu té paní Mostkový je důležitá právě proto, abychom si udělali ten pohled. Nicméně u té 411 mě třeba osobně překvapilo, že tam je volná celá půda. Prostě tam je skrz celou dýmku toho baráku, prostě vidíš jako až z jednoho štítu na druhý, takže i tohle to třeba je zajímavé jako vědět. Jo. A pasportizace je určitě důležitá, protože je to zhodnocení toho stávajícího stavu, i proto se rozhodnout, co s tím dál. Aby se potom z něčeho vycházet, nejenom. Pane Dobeši, už poslední. Jak tady zaznělo veřejné osvětlení ve dvou pramenů a další dobu jsem tak nějak sledoval, jak se rozsvěcely ty venkovní světla, to osvětlení. A rozsvěcí se to, nevím, o půl hodiny, možná že i o hodinu dřív, než by bylo dávno. Dneska konkrétně, když jsem šel, se to rozsvítilo u nás teda půl, přesně půl šestý. A stačilo by možná v šest, ty podíš. Máte tady servisní firmu, která byla vybraná ve výběrovém řízení, kde se zúčastnila Žilina, pro boha, Žilina se zúčastnila ve výběrovém řízení. Není to slovenská Žilina, je to Kulán, ale v podstatě je to podobný, že? Takže je tady servisní firma, která může nějakým způsobem ovlivňovat spínání toho veřejného osvětlení. A není jsou to malé peníze. Určitě to smůlo probereme, já v tuhle chvíli nevím ty čidla, jestli se časový spínáš na hodiny, nebo jestli je to na soumrak, nevím, to musíme zjistit. Je to na hodiny a že pan Zbavilo ještě říkal, že nějak ty systémy na ty světelní čidla jsou nějaký jakoby blokový. Ale asi tenhle okamžik má určitě cenu se tady tím zabývat, stejně tak, a to je to spíš teda symbolika, protože je to všechno asi na to vánoční osvětlení nenechat cítit skoro do konce ledna. Já chápu, že když třeba jako bylo drahá instalace, ale musím teda říct, že když někdy ještě po 20. lednu to svítilo, tak už... No a pak už jsme byli trošku limitovaný tím, kdy Marel měl čas na to se ten týden tomu věnovat, aby to sundal, jo. Takže už jsme se o toho spolu bavili. Tak. Já myslím, že to je hezký závěr, že jako máme před sebou mnoho práce a do čeho se jakoby pustíme, do toho to můžeme začínat trošku jakoby od znovu. Tak já vám děkuji za dnešní čas, děkuji za vaše připomínky, podněty, i to, že jste byli konstruktivní a končím dnešní jednání a uvidíme se na nějakých výborech, komisích nebo nejpozději na vašem zastupitelstvu. Hezký večer.